Prostě úplně naturální. Naturální krása. Nenamalovaná, bez Oholená. podprdy. Oholená jsem teda. Co mi To to jsou, lechtalo v tom to, případě? cože? Co mi to lechtalo v tom případě? To byly tvoje vlasy. Zabřel jak jako. Já nikdo nemá spát. Je to hrozně nahlas, ale. Je to úplně stejně jako vždycky. Vsadím se, že první, kdo přijde, tak řekne, že to je moc nahlas. Tak to stáhneš tady v meníčku. To si myslím, že už. No, tak já teď se nepodívám, ale pak se podívám. No, ty vlasy ještě mokrý hodně. Ale Liška. Ale trefí to nejvíc na vás. Moment, já se podívám, jo. No. Ale mělo by to být na 85. No, hele, za to je to úplně. A tam to by mělo být na 16, to by bylo to Počkej. úplně na 16. Počkej, počkej. Ha, víš? Co? Zvuk? Koho jsme streamovali? Teda hostovali. Ivan Go. Sakra, toho jsem neviděla hodně dlouho. Já budu se podívat, jak pořád sedí u těch karet, že jo? Kouká do nich a snaží se je vyhrát. Nejde mu to. Chci kotě. Chci. Ne, jinak. Chtěla bych koťátku. Hele, já nemůžu za to, že nám vaši sebrali kočku. To není blbý. OK. To berem. Papa, tichá smrt. Já? Jasně, já už jsem si vybrala, co budu dělat. Strašný, já jsem zapomněla. Ale dřív poslechneme, co chce tady paní Liška. Když oni se ty... Ahoj, Skillere! Víš, jak tomu říká náš syn? Říká tomu duch s ušima. Mami, budeš hrát toho duch s ušima? No. Tak jak je v Pardubicích? A kde přesně bydlíte? Jo, ujde. V kterých asi Pardubic, prosím tě, se jako nacházíte? Neboj se, nepůjdu na návštěvu, jen mě to zajímá. Ale nemusíš mi to říkat, jestli nechceš. Když ono teď jako jestli jste tam, někdy jste tam stěhovali, nebo stěhoval, nebo přistěhoval. Asi 100 metrů od hlavního náměstí. Jo. Jeho, už jsme tady. Jsme tady, doufám, že se nechá pomazlit. Tak vidíš, tak to je sranda, jsme se měli stěhovat taky. Samozřejmě nevím, jestli stejným směrem, ale my jsme se měli stěhovat, jak je Maťák. Tam je takový park velký, asi už jste tam byli určitě. Hej, on se nejde pomazlit. Nechce se pomazlit, škoda. Tak jak je ten park, tam jsou Bubeníkovy sady, se to tam jmenuje. Tak tam se měli koupit úplně celý, vlastně celou tu střechu, co tam je, podkroví, takhle podkrovní byt to byl, mezonetový, měl 220 metrů. A bylo to bez výtahu a měli jsme mít, a teď ji rozseká na sračku, ne, to ne, to ne, lištičku. Super, že se můžu sbírat celý dřevo. Hej, moment, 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 moment. Mečíř. Jupi! Můžeme si vylepšit katanu. Jak jste to napsal, tak jsem si jako na to vzpomněla, že jo? No kterým směrem? Nebo směrem k zámku, tam byl taky jako nějaký... Tam se kouká na domy, že tam prodávají. Jsem si taky jako na to koukala. Tam je to hezký, že jo? Představa, že prostě jako... Člověk má dům z 16. století je zajímavá. Akorát, že tím, že já jsem z Kutné Hory, tak, nebo nejsem z Kutné Hory, ale bydleli jsme v Kutné Hoře dlouho, tak vím, co to jsou památkáři a vím, jaký je s tím peklování prostě. No, k zámku, no. Tam jako fakt jako všechny úpravy jsou strašný. Prostě
Člověk chce jenom trošku jiný okna, aby nemrznul uvnitř a neexistuje. Že to jako fakt nejde. Jupi! Trofej. Víš, co mi to tady říkal ten chlapík? Taťko, taťko něco. Taťkon, taťko, ne, to, tak. On tady říkal, že když, co to udělám? Uctím, jo, už vím, že u svatyni, když uctím 10krát ty žáby, tak, že dostanu trofej, jo. Tak super, tak já se vrátím zpátky, já jsem chtěla jenom si vylepšit tu katánu. Katánu, pojď ty, Liško. Ucnu tobě. Ale má malou vilku kousek od zámku. Je to, že vy jste spíš jako k řece úplně, jo? Malou vilku. Jakože, jak je tam ta jednosměrka třeba, jo? Nebo u mlejnu, nebo tam někde. Jo, já jdu za větrem. Já jdu za větrem. Jo, tak tam je to fajn. Zvlášť teda teďkon oni na ty mlejny, tak je tam teďkon velikánský projekt. Už jsem zapomněla, ty už jsem zapomněla, kdo jsem dělal ten projekt, kdo tam. To dělá Gábinčin taťka, že jo? Ten tam má dělat ten projekt na ten mlejn, ten na to dostal poptávku. No, nedělá to, ale dostal na to poptávku, oni chtějí přidělat celý ty mlejny. Moderní vilku máme. Jo, jo, kousek je mlejn, no. No, tak ten mlejn tak se má celý předělávat. Má to být velikánský jako takový projekt vyloženě jako, jestli jsi někde byl třeba v Manifestu v Praze, takový jako design centrum, nebo jak to říct. A oni už třeba loni tam, a předloni, tak tam byly jako moc hezky udělaný trhy, jakože to měli docela hezky vymyšlený. A teď by to měli celý propojit ještě do nějakého jako kulturního centra a tak. Zároveň by tam měly být jako právě ty jako Manifesto, takový podobný, jo. Tam nebyl nikdy. No, ono to hezky koresponduje s tím parkem na špici, jo, tak tam to je hezký. Vlastně, to byl olympijský park, to se asi nezbylo. Ale tam to bylo jako, tam je to fajn, tam je to hezký. Jako si k mé babičku. Babičku? Jo, my už jsme Pardubicí zamávali teda. Přímě řečeno, jako Pardubice jsou super, fakt super, ale já teda nemám jako žádný v sobě dilemata nebo komplexy nebo tak ohledně toho, ale Hradec je asi o kousek lepší, no. Ale jsou v Pardubicích věci, které mě jako naprosto dostávají. Já jako v Pardubicích jsem schopná strávit strašně času fakt průchodem právě tady té části od těch tyršáků přes zámek, třídu míru. Jo, tohle všechno si tam projít na pohodindu a to je fajn, to je fajn. Zatímco tady je to takový, tady to velký náměstí stojí fakt jako úplně za starou belu. No, to je fakt jako na prd tady. Pardubicí je skvělý kebab. Jo, ten je v Kutný hoře taky. To myslíš tam... Na tom, to byla vlastně bývalá zastávka, že? Na třídě míru, co? Co? Jo, bývaly to záchodky, no. Bývaly záchodky a oni to předělali. To předělali na kavárnu a pak to předělali na kebab. To už taky, ty jsme tam ještě bydleli, to je kolik? 12 let asi. Ne, dlouho jsme bydleli. Cože? Ale ty jsi vtipnej. 2009 jsme tam rekonstruovali ten byt a 2012 jsme se odtamtud vlastně stěhovali sem, že jo. A 2013 jsem porodila Matýska. To jo, to kolej nepočítám teď. No tak jo, ale jako počítám vlastně, když jsme třeba byli v tomhle tom, no. Kdy to předělali ty záchodky? Když to předělali někdy kolem toho roku 2010, bych to řekl. Možná 2009. Jsme už byli ještě na vejce, když předělali ten. 2008 spíš, no. Předělali ty záchodky. Musí zkamatara. Takže jo, my jsme tam bydleli kolik? 6 let? 5 let? 2007 až 2012. No, to je 5 let. A počkej, nenech se spatřit, nezabíjej stráže, nepozorujeme se dostat na farmu a zabíjej bratry. Hoho, vtipný. Jako fakt? To co to je? To si jako udělal?
Ty Juro, Juno, jak se jmenuješ? Nechceš mi to náhodou prozradit? No, tudy asi ne, myslím si, že tudy. Myslím si, že to bude tudy. Ale nelíbí se mi to. Tohleto zadání, jo, to je jako... No ty kráso, to ne! No, tohle možná ne úplně nejlepší směr, tak tohle asi nezvládnu. Ale tamhle to vypadá, že bychom se mohli dostat nahoru. Možná snad. No a jinak líbí se ti, Tomej, on se vrací. Ale to ty trávy, ty. Jo, tak já to musím dělat, až tady ten odejde, tak zkusím vylíst tamhle nahoru a obejít to ze zhora. No nic, já musím, no tak se měj, to zde byl chvilinku. Ale počkej, já jsem ti řekl ahoj. Děkuji, že jsi stavil. Jsem ti taky řekl ahoj. No jo, a jak? Hele, já jsem... Počkej, neplit se to. Počkej, hele, já ti řeknu, jaký je v tom rozdíl, jo. Posledně, Echí! Ahoj! Ty jsi mě řekl. Ahoj. Slyšíš ten rozdíl? To je hodně náročný, myslím teda. V rámci mé vlastní bezpečnosti pouze jeden redeem. Což je moc hodné, díky. Toho si moc vážím. Hej, tamhle ten ho střídá. No dobrý, tak to snad by to mohlo být. Snad. Mají dokonalou vlastnost, jakmile jsem jako nad úrovní jejich, tak v tu chvíli mě jako nevidí. To je moc dobrá vlastnost, musím říct. Tak, no a teďkon teda. Kde je můj cíl, tyjo? On jde úplně uprostřed. Dobrý, tady je víc trávy, tak to je jako v pohodě. Tady šel nějaký týpek, tamhle. Hej, ale teď bych mohla. On se teda otočí, určitě moc se otočí. Není tohle to moje oběť? Kud nejde, doufám, přes tu trávu, to by... Chceš mě prozradit, jo. Kudy tudy dál, jo? Tady přesto asi neskočím. Týpek kouká tady. Musím pak dostat tam do té trávy asi. Sakra, dami. Fuj, tajkso. Jdu tě teda do tamhle té trávy, jo, ale ono je to asi jedno. Protože ježi, já vlastně, kde jsou ty lidi, co je mám zabít, jo. Spívám na mapu, třeba tam bude neoznačený. Jo, dobrý, tak to. Jo, někde tam jsou ty, jo. Zabij Kichiza, Taiza, Manza. Super, tak já se je pokusím najít, že jo. Nenech se spatřit. To je blbá mise tohle, jako. Tak tamhle ten týpek se otočí, či ne? Jako se bojím, že se budu muset dostat sem, ty. Tak přes tohohle týpka se asi nedostanu. Uvidím, jaká je jeho trasa, ale bojím se, že pochoduje sem a tam. Mohla bych to zkusit nějak přes střechu, já se přestanu koukat tímhle tím pohledem. Myslím, že to jo, dobrý, no, tak to asi ne, tyjo, jsem myslela, že půjde trošku jinudy. Jo, hele, půjde, dobrý. To jsem myslela, že bych teď, když takhle jde, to mohla jako zkusit. Do prdele, to si mě všimne. Pardon. Čiharvo! Do prkančic, ne, viděl mě, viděl mě. Pardon. To jsem nechtěla. Zkusíme to z druhé strany teďko. Aby to mělo jít. Ono by to mělo jít. Jo, tak tohle je hlavní vchod, tak tudy asi ne. Ale ono to ve finále asi bylo nejlepší, to kudy jsem šla, to tak vypadá. Prý se nemám vyhýbat, tak jsem tu. Cože? Vyhýbat? Motiv?
Discordu. Ty jsi svolával lidi na Discordu a ty jsi mi řekl, že se nemají vyhýbat, nebo co? No. Hej, to měl si uvidět. Jsou jako krásný halloweenský dekorace tady kolem tábora mají teda. Musím říct. Normálně, už nevím, v kterém to bylo státu, ale někde, nějaký pán tady se jmenoval Novak. Novak, takže odkud asi byl? No Polák, no jasně. Tak v Americe teda. Tak měl výzdobu. Hej, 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 hej. Tak dobrý, tak to jsme na tom poli, kde jsem jako myslela, že se dostanu. Určitě, že já pořád nevím, kam mám jít, jo. Tak měl takovou výzdobu. Ona vás nekousne, nebojte se jí, prosím, děkuju. Feel dank. Že na něj zavolali třikrát policii. A po třetí, tak ta policie tomu týpkovi řekla, že má naprosto perfektní výzdobu. No. A dětem se to teda strašně líbilo, což je vtipné, že? Nesmím nikoho zabít, nesmím nikdo vidět, nesmím nikoho zabít. To je jako účel této mise je. Dostat se ke třem lidem, který absolutně netuším, kde jsou, nejdřív je tady musím někde najít. Zároveň mě žádný z těch strážných nesmí vidět a já nesmím nikoho zabít. To prodělá hodně dlouho. Už jsem teda šla tamhle přes tu suchou trávu, to ne. Tam ten týpek, tam prostě není možný, aby mě... Hej, co to bylo? Hej, tak tohle vypadá jak v okno. Do prklančic, ne, dobrý, tak nic. Tamhle ty odešly. Koukej teda pořád sem, ale odešly. No nic, ještě jednou to probnu. Já bych potřeba, aby mi to ukázalo, kde jsou. Je v kocci, že nás nemůže, jako já, z toho pokousání furt bojím. Hele, kdo je v kocci, já nebo on? Jak mám přijít na to, který z nich to je? Nebudu si jen v tom baráku, jako, co si budeme. Tak tyhle dva týpci, ty tady prostě takhle budou. Tady jsou další tři. Jak jsem se sem vůbec dostala, aniž by mě někdo viděl, to vůbec nechápu. Tamhle je týpek, který tam pořád je. Já se asi musím dostat tady do té budovy, protože jinak jsem prošla už ten tábor celý. Ještě tamhle ten, co tak jako jen tak mává těma rukama. Hej, to je von, tak toho mám zabít. Toho mám zabít. Dobrý. Manzo, já jsem si říkal, že nějaký jiný. Tak, schovat. Seber trofej. Hej, to je blbý. Ty jo, no, seber trofej, ani by mě někdo viděl. Jsem mrkšu kolem sebe, že jo. Moty, jak pak se máš? No, teď by neměl nikdo vidět. Co byla ta trofej? Asi ty, když nás prý nepokoušeš. Nepokoušeš. Nokoli vtarika. To nemůže říct třeba, jsou tamhle? Ne? No fakt ne. OK, takže oni ty bráchové jsou někde tady a jsou to teda... Jsou označený červeně, ale nejsou to vojáci. Fajn, takže jednoho jsem našla. Ostatní tady jsou označený bíle, že jo? To budou drábové, takže pojďme najít dráby. Tady už jim nikdo neporoučí, takže to musí být někde jinde. Tamhle nahoře to je strážnej. No, chtěl jsem napsat, že má náhubek, ale to by to... Už tam je teď celý... Tak. Jednoho bráchu mám, ty, kde jsou ty další dva? Peter Srande... Jason Quill. From Terra, raised from youth by a band of mercenaries called the Ravagers, led by Yondu Udonta. Oh, I'm sorry. Tamhle bude další brácha. I didn't know how this machine worked. Už ho vidím, ten uprostřed, to bude on. Takže já se teď musím dostat sem. Teď to vypadá, že by to šlo. To bylo hodně těsný tohleto teda jako. Někdo mě tam pořád viděl.
Já se mám dobře, konečně jsem skoro ve svém zase ranku v Rainbow. A proč vše ostatní čteš a to moje ne? Promiň. Ale bylo by to nevhodné, takže Lifety je ta nejúžasnější a nejhodnější. Cenzura. Redeem hate. A proč vše ostatní čteš a to moje ne? Je to lepší. Jsi teďkon šťastnější muž. Hej, tenhle ten strážnej je tady přímo za mnou. Potřebuji vyběhnout tady na ten kopec a pak musím doufat, že za tím kopcem je tam hnedka něco, co mě jako pomůže zůstat neodhalená, jo. Nějaká tráva ideálně. Tak tady tam moc trávy není a ten týpek je ještě k tomu vevnitř v baráku, ta půlka. Jo. Pojďme to zkusit, dřív než se tamhle ten otočí a půjde sem, dobrý, už to udělal. Tak, tady ho mě asi neuvidí. Já si myslím, že možná ne, ale myslím si, že je v tom domě, že se musím dostat do toho domu, ale až tam dostanu, tak samozřejmě v tu chvíli mě asi někdo odhalí. On jde až sem, tam si stoupne a kouká tímhle směrem, tamhle ten zrovna přichází. Takže já bych se potřebovala dostat zpátky do té tráje, ve které jsem předtím začínala, že jo? Ale divím se, že se mi fakt nezdálo o Coca-Cola Freestyle. Chtěla jsem vám říct, že Barakuda je nejlepší zpěvák a taneční, kterého znám. Jo, to jsem přesně chtěla. Já jsem vlastně nechtěla říct vůbec nic jiného, než že je nejlepší tanečník a zpěvák a cože to ještě? Stripter a foyer a tak. Ha, to je dobrý, musím stojí přímo tady, že? Ale tamhle nahoře je pokno. Si myslím, že tomu do mě bude. Seber trofej! Za to můžeš to prosím tě slumit. Ne, že bych se strašně ráda neposlouchala. Ale... Ty to děláš klip? Aha, pardon, tak to... No mě to teda strašně dostalo, kolik těch limonád jste jako kdo... Zrácová hlava je moje hlavu, fuj, to je hnus. Tak, ještě musím najít posledního bráku, tyjo. Ten bude v tom dalším baráku, to je úplně jasný. Akorát prostě, jak se tam dostanu. Dobrý je, že tady by teoreticky mohlo fungovat toto, že já vylezu sem. A nikdo z nich mě neuvidí. Hej, tamhle to křoví. Tamhle to křoví a tráva. To je můj východ. Tady. Dělej, ty vogo, nemáš čas, dělej. Ne! Chyba. No tak snad mě neuvidí. Tak, ale rychle. Hustý. A myslím si, že tady byl ten strážně, on je tam opřenej a čumí jinam. Ale jinak jo, ten bude tady v tom. Povedz ahoj Kamil. Tak, ten týpek jenom půjde sem, bude tady sedět a koukat na mě, tak já tady zůstanu. Jsi playboy. Pravidelně své nejlepší tanečky dávám na public videa v Just Dance. Tak určitě, viď. Počkám, až tady ten odejde. To je moje poslední problém a potom vlezu sem. Akorát nevím, kolik těch lidí tam je, tak už odchází. Hlavně, ať ta žužka nejetí. Zimokni oči, kono kubi morau zo. Jo, asi to bylo. Super, tak to se povedlo. Na podruhý, to je docela dobrý, ty. To je docela dobrý. Kojatsu de saimo, Yuna no moto e modoru to suru ka. Aha, okay. Sklapni, jo, tak bych si chtěl. Kde ten týpek? To musím vychytat.
Tak, proč se tu počkám, až půjde sem? Nikdy nevím, kde se sem otočí, že? Jsme na to právě přišli, ty. Do prdelky, karamelky! To snad není možný, pane bože, doufám, že to jako vezmou odsaď. To mě fakt nenapadlo, že tam na to jako bude nějaká sekvence, kdy je tam objeví. To je budu zabíjet strašně dlouho, jestli to budu dělat od začátku. Doufám, že ne. Tyjo, ještě že ne. Sedu na to, prostě mizím. Tentokrát nebudu čekat, jestli se tady někdo jako objeví nebo neobjeví. Prostě tady tohle přeskočím a nazdar. Mizím, hoši, mějte se. Když se nepozorovaní dostat k Juně, teda vůbec nevím, kde je, tady je dobrý. Tady máš hlavy, vem si to. Jsem u ní, ne? Od sebe. Co? Už mám jít tam. Jo, aha. Děláte srandu. Jako fakt, když jsem byla u ní. Genin wa mou umarenai. Krušinde, šinda. Cmi ni krabereba tarinu. Ani trošku. Vůbec nevěděli, o co jde, prostě a byli mrtví. Oze ga iki jigoku wa ajiwatte kita koto shitte ta no ni. Atashi wa. Nana. Nani mo shite yarenakatta. Ima kara hajimereba yoi. Mazu wa arutan ni ii wo shimesu zo. Hitome de koshi ga nukeru youna mono ni shiyou. Proč mouchama? Nebylo by lepší jen tam prostě hodit ty tři hlavy? No, přesně tohle by dělala. Mítodoke sasete. Ksamura ni kakureru zo. Jo, jo, tady si nás určitě nevšimnou, jediná vysoká tráva v okolí. Atashi ni makasete. Ona ječí úplně stejně jak já. Teda teďkom bychom je neměli dělat randu, on je z toho takhle vyděšenej. Je čude kolem to napíchali oni jsou asi zvyklí na tady tu výzdobu. Ajcera, Ichimoku-san ni nigete itta ne. Arutan ni shiraseru daro. Mou hitori iru nda. Mina wo shiuraku ni saratte kita otoko. Kuro inu. Nara ba kiru made. Arutan no Ichimi wa ikashite oken. Kitto kuro inu wa umi zoe ni iru. Aitsu no yae ga aru nda. Soko de ao. Je by byl jako potřeba, jak lidi můžou osvobodit celý ten tábor. Co jsem teď? Zuřící bouře? Sakra, jsem činala tím pluščíkou. Hej, dobrý. Za chvilku budu mít přes celou obrazovku normálně. To zvyšuje pořád. Teď jsem zuřící bouře. Já, červený drak. Jde mi dát 50 milion za Trulan Jack. Tak pojď se na to podívat, co to tam je. Se mrknu, jestli už můžu cestovat. Nebo jsem to ještě nenechala doběhnout. Dobrý, nechala. Pohoda. Takže, to by šlo. Budem pokračovat s tohle paní? Aha, to je všechno. Jo, ještě ty souboje, no jo. Bysme si to mohli tak jako zpestřit, že? Tak jakože buchta, souboj. Liška. Lišku jsme vynechali, tak pojďme na Lišku. Přece jenom, Moty, jestli ještě nehraješ Rainbow Six Siege, tak musíme nějakou ti zajistit uhyněnou princezničku tady. Lištičku. No pojď sem ty jedno. No pojď sem. Byl tady Skiller a říkal, když jsem došla na konec, tak jsem říkala, teď si s ní pomazujem. On teď je rozsekej katanou. Říkaj, nebudu rozsekat. Ale díky tomu
jsem si vzpomněla, že si mám vlastně upgradenout katanu, tak jsem si ji upgradela. Už jsme tady. Ty lišky jsou docela v pohodě. Není tak náročný. Doufám, že se pomazlí. Tam se nepomazlila, hnedka zdrhla. Tady jo. Hej, ne. Ne, taky zmizla. Myslím, že se pomazlí. Ona utekla, slyšel se to zařvání strašný. Kde to jsme, že tady tak strašně řvou? Dřevorubců v přístřešek. OK. Tak jo, tak sem pojedem, protože to máme jako za úkol. Akorát, že nevím, koliká to je to souboj, no. Nedá se nic dělat. What does the fox say? Jo, tak jako... Dál to asi zpívat nebudu. Když si na to vzpomenu, tak... Myslím, že ten zvuk nedokážu napodobit. To je asi tak, jako vždycky s dětmi jako říkáme, jak dělají který zvířátka, že když takhle učí děti, že jo, tak pejsek dělá hav-hav a oni potom chodí a místo pejsek tak říkají hav-hav, že jo, a tak. Tak jako fakt je, že když dojdem k zebře, tak to pro mě začíná být docela tristní, jo. A média. Kde je ta média? Sakra, jsou slaměný klobouci a asi pojedu dál, jsem možná jenom nějaký ohořelý mrtvoly. Hej, tady je to fakt jako hezký. A tady je ale nějak moc nepřátel. Skoč s... Ups. Pozor, se poješ... Jo, chápu, teď já už jdu pryč, prosím vás, klid, já už pezím. Já už tady. Ups. Já se radši odkutám. OK, tak tudy to nesvazu. Možná tudy. Sorry hoši, já cestuju úplně někam jinam, já jsem se jenom v podstatě nachomejtla. Pardon. Zabiju vás všichni až na konci hry, promiňte. Každopádně já se tam musím nějak dostat, já musím se dostat tam na ten druhý, na tu druhou stranu. Je tam další média. No to nevadí, nějak se s tím. Tu písničku nesnáším. Jo, byla to jednu chvíli jako hitovka, no. Na druhou stranu je to docela jedno, protože upřímně řečeno, sakra, to je hezký barák, jako tohle musím říct, je fakt hezký barák. Musíte si představit, že ti prostě pod barákem jen tak jako teče řeka, máš tam vodopád, no je vůbec blbý, tyjo. Vadilo by mi asi tamhle, akorát kdyby mi někdo řekl, ježišmarja, já jsem dole u auta nechal nákup třeba. Tak jako vybíhat a zbíhat tu horu, to by se mi nechtělo, ale jinak je to hezký. Ale já jsem docela v pohodě, protože aktuálně se dokážu rozčílit spíš kvůli jiným věcem a to je Coffin Dance, to je jako, to slyším pořád. Pořád chodí syn a dělá tu tu ru ru tu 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 ru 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 tu tu ru ru tu a pořád. Oh, bože můj, hruza. Hej, co tady jako je? Co tady jako děje? Co tady nepřátelé nějaký? Nejsou. Astronomia. Bych tu cestu nechal udělat až nahoru. Tak se jmenuje ta písnička, jo? Prostě. On je úplně... tím nadšenej, pořád říká, jestli jako... Takhle, když nám někdo umře, jestli bychom tady to jako mohli objednat. Velice se bojím, že jako fakt si budeme muset někdy jako navštívit nějaký takový obřad, tak tam začne tohle zpívat. Mami, proč tady nejsou ty chlapy, proč tě mne tancujou? Proto vidím, fakt. Další liška tady těch lišek, sakryš. Tady je další liška, každopádně my míříme někam. Jdeme za větrem, jako vždy. Jo, astronomie je ta písnička Coffin Dance, no. To já jsem to říkám zlato, ale tam nehraju tuhle písničku, když je ten obřad, tak tahle písnička tam fakt není, to se neboj. A on, jo je, říkám, není zlato, to je jenom, chápeš, někdo to jako udělal na to remix, víš? Tady to sestříhá, aby to vypadalo úplně jinak a má to potom takový jiný
Nádech, hele, já jsem tady někdy už u toho chrámu lištího, evidentně. Hele, stan, to by tady mohli i nepřátelé. Jsou? No, jdu si pro tebe, protože ty jsi nejdrsnější tady. Hej ty. Doprkoči, jak to udělal, já jsem se, že se nemůže bránit. Jsem jako fakt myslel, že se při tady tam nejde bránit. Tak asi jde, no. Ups. Akorát nejsou ještě teda všichni, protože... se mi tady nedosvědil takový ten panák. Co já jsem teďkon za panáka? Zuřící bouře, nebo něco takového. Zuřící oheň, on bude tady vevnitř, ale. Co na něj použijem? Kunaj ne, tohle. Pojďme. Hej, tady nikdo není. Tady nikde nikdo není, ale. Nějaká chyba, jestli mi to nedosvítilo, nebo co? Nebo tady někde nějaký rukojmí, jsem se možná nevšimla. Všichni potichu a smutný a syn tu, du, du, tu. No jo, jo, to bude, to, jo, přesně to. A tu chvíli já budu úplně rudá, že jo. Promiňte, on truchlí svým způsobem. Musím si někdy pořídit to PSko, abych si to taky zahrál. Jo, jako je to božo. Je to božo. A chci to zahrát kvůli té hře nebo kvůli těm liškám? Řekni pravdu. Řekni pravdu. To není možný. Jsi tam nerozsvítil ten týpek, takže tady někde ještě musí někdo bejt, ne? Něco jsem přehlídla. Navíc tady pořád ještě zní ta hudba, takže tady někde určitě bude ta svatyně. A, počkej. Myslím, že ji vidím. Je to možné, že by to byla ona. Pojď, mrknem na to. Ocení mě to bouchlo. Je to Inari. Kvůli té hře láká mě víc her, co jsou na PS. To se ti vůbec nedivím, to byla mládenecká nerozvážná koupit si shit jen protože mě bavila Forza. Hele, ale mám takových kamarádů víc, jako musím říct. Jo, jako... Fakt je, že... mám minimálně jednoho, který si to koupil, zase prodal a mám druhýho, a vrátil se k PlayStationu, a mám druhýho, který prodal PlayStation a koupil si Xbox, aby mohl hrát Forzu, protože on sám je motorkář a tak ho to strašně baví. A normálně, nejen jakože... Jo, to je vítr, já jsem se tam ještě někde kňučí ta liška, jestli mi tam normálně nechala chudinku nepohlazenou, to by mě mrzelo. Prostě nějak nechtějí mazlit mrchy. My si tím mazli tak jako jedna ze tří, bych řekla. Když jsme byli u dvou, tak ta třetí stykla logicky musí pomazit. No a ten už nehraje vůbec, jako ten nehraje vůbec na ničem. To mě mrzí teda. A on teda měl už velký problém s tím, když měl přestoupit na čtyřku z trojky. Takže, protože to prostě je přece jenom jako věc, kterou člověk k životu nutně nepotřebuje a k tomu potom začal mít jako druhý dítě. Začal mít, znamená jeho žena otěhotněla znova. Forza je to jediná věc, ale prostě se musí smířit. Cože? Že jsi u toho nebyl, nebo co? On u toho nebyl? Ne, ne, myslím to tak jako, že začal mít druhý dítě, tak jako tím myslím, jako, že to jsou takový to, ty rozvahy ve chvíli, ta žena otěhotní. A člověk, chlap třeba, živitel rodiny, když už máš jedno dítě a ta ženská třeba ještě nepracuje, nebo se prostě rozhodne, že bude fakt jenom s tím dítětem a nebude nic dělat. Tak, nebo ne, ne, bude nic dělat, budu vychovávat jenom to, ne, ne, prostě bude vychovávat to dítě, ne. Tak on musí začít trošku přepočítávat potom třeba, že jo. Protože, ty krásno! Dobrý. Protože ne vždycky je to takový jako, jo, pohoda, to víš, že jo, druhý dítě, není problém. Ne, občas to bývá i jako, ho, druhý dítě, děláš si ze mě legraci, dobře, no tak já si jdu pořídit druhou práci. No, takže nějaký její Xbox potom fakt jako není asi něco, co... Hej,
Hej, zkusme se tomu poklonit. Už jsem si to vyzkoušela jednou. Ne, tady ne. Tady to nehraje vůbec žádnou roli. Tak kde je ten zápas? Zkusme jít nahoru, tamhle dál potom. Já se podívám vlastně na mapu, že jo. Ještě kousek to bude. Ale bude pro PS5 Test Drive Unlimited 3, takže to tak nevadí. Hele, já popravdě ten Test Drive mě strašně bavil, když jsme k tomu měli ten volant, pedály a řadící páku, musím říct. Test Drive Unlimited jsme s Lifety pařili strašně moc, no to jo, no. Ale fakt jako... To je strašná chyba, no, já jsem to nechtěla prodat, to prodal Barakuda, já jsem řekla, že ne, on to stejně prodal. Prostě řekla, že vůbec nechce, aby to prodával. Chtěla jsem si to nechat. Ten volant teda myslím. A on, že si ho kopí, když tak znova, že? Hej, zase další svatyně, zase další liška. Ta hudba. Ta hudba, že? To je, to mě mrzelo. Jo, ty dřevěna v tebě byla boží, ale bohužel už to nefunguje na nových PC. No, to byl... Dobrý, to ještě, že se mu nic nestalo. To byl popravdě ten důvod, proč jsem s tím nakonec souhlasila, protože on začalo fungovat. Hele, a ona je tamhle, tyjo. Kouky, ona je tamhle. Se budu si nějak obejít, jo. Prostě začalo nějak jako blbnout, bych řekla, mám pocit. Měli jsme s tím čím dál tím větší problém to spustit. A pak teda s dětma na to bylo míň a míň času, no, aby jsme si jako v klídku vytáhli ten volant a tak. A hlavně je na to potřeba prostor, což takhle u toho PlayStation člověk nemá. Ale upřímně, teď bych to klidně jako znova koupila, ten volant. Protože bych to dala nahoru do pracovny a hráli bychom to prostě čistě třeba v pracovně, no. A myslím, že synovi by se to strašně líbilo. Jsem měla uctit tu lišku. Tak, a zůstaň na pomazlení, nebo se budu zlobit. No, tak hodná. Říkám, jedna ze tří. No, ty jsi roztomila. Teď mě ví, že potom dělá zvuk, jako kdyby jich tam bylo víc. Je. Ona letěla, viděli jste, jak letěla. No fakt letěla. Ok, to chci vidět, ona bude zase letět. Hele. Skáče. Ale tohle byla sranda, protože že ona tam z toho kamene letěla, normálně letěla. To bylo vidět, jak ona se zasekla a takhle jako letěla v tom zmraženém postavení. Tak, kde máme ten zápas? Ještě kousek bude, no. Tak jako vidím. Hele, za to mohli bychom koupit ten volant, co ty na to? PlayStation. No, nevím, já se nedokážu přes tady. Já nevím, no. A jako kam se tady dám? No, je to ty PlayStation. To jo, za to, ale to křeslo je zase strašně velký a... Dám jim počítači nahoře. Víte, já budu mít nový počítač. No tak budu mít Maca, už mám předobjednaný tam ten... Ani nevím, co to je. Co to vlastně je? Asus. Jak? Jo, děti. A za mi říká, jak se jmenuje ten počítač, který mám před obědany. A on, Asus, děti. Říkám, co? A on, děti. Dobrý, tak nic, tak to nesouvislo s tím počítačem, to souvislo s tím, že nahoře žvou naše děti. Super. Chudák barakuda, má takových rodičovských povinností, tak to pověděli. Když já streamuju, tak on tam musí všechno ošefovat. Hej, tak tamhle někde dole je můj zápas, jo? Jako napadá mě, že bychom to vzali s kratkou, no, ale bojím se, že potom mě respawnou zase tady nahoře, no, tak to si asi vlastně pomůže. Hold, bude muset najít cestu. Já na volantu hraju jen... ETS, co to je? ETS. Protože nejmíc dobrý, takže závody se tam jezdit nedají. Přemýšlel jsem o nějakým tom 900 stupňovým, ale zase to nepotřebuji. Eurotrack Simulator. Hej, jo, to je dobrý. Tyjo, Barakuda hrál tady ten Truck Simulator, ale nevím, jestli Euro, to asi nebude, on jezdil po Austrálii s 8 návěsovým tím tahačem. Jako fakt, ne, prosím vás, zkrátka je smrt, prosím, tyjo.
No nic, už jsme si to vyzkoušeli tolikrát, třeba nám to i půjde. Vlajka. Někde tady vlaje vlajka. Slyším, jak zvoní. Tady se ještě jedna. Tak Eurotrack simulátor je božo. Což mi připomíná, že teďko má vycházet novej ten traktorový simulátor, ne? Nebo se to jmenuje farming simulátor, ne traktorový. Není to trak. Tak to si dělaj ze mě... Ne, ne. To fakt ne, tohle. To ne. Jako vážně. Jako vážně, tam, co jsem stála, byla evidentně cesta dolů. A tamhle vede normální cesta? Zkusme to. Měl by, ale nevyjde až o rok později kvůli novým konzolím. Jo, jo, tak... To je v pohodě, zlato, to je v pohodě, to rozdejcháš, to je úplně v pohodě. To prostě nevadí, jakože jsi byla přímo u té cesty dolů. Užij si hru. Už ti ráda, že nemusíš jít nahoru k dětem. OK, OK. Tak já vylezu z pásky jako kokot. Že je to cesta. Wolfíku, krásný večer, skoč do vody. To tam asi nedoskočím, hele. Navíc jsem to zkoušela, oni tady mají vymyšlenou tu gravitaci stejným způsobem, nebo ne gravitaci, ale ten seskok do vody stejným způsobem jako v reálu. Jakože od nějakých metrů, už nevím, od kolika to je. Kdo to víte, od kolika metrů to je? Od 300 metrů, od 100 metrů, to asi ne, no, možná 100, kdy vlastně voda už v takovém silném odporu vzduchu a tom pádu vlastně působí jako beton. Tak tady to mají stejně. Když jsem skočila do vody z příliš velké výšky, tak už vlastně jsem se rozplácala. Wolfíku, jak pak se máme? Jak pak se máme takhle při nedělním večeru? Normálně byl tady Skiller, zjistili jsme, nebo zjistila jsem, že on bydlí v Pardubicích, on bydlí vlastně 20 minut od nás. Tak, skočí správně, skočil správně, super. Kámo! To bylo teda nepříjemné. Jako? Proč tam je ta nabídka, že? Ježiš, proč? Proč to člověče děláš? Tak, jo, a teď on skočí prostě tak jako nebezpečně, že jo? A tak daleko. Ben. Nepochopitelně, místo aby se jednoduše spustil, tak skočí příliš daleko, bezbytečně, že přeskočí hned několik těch uchytů. Tak, dostali jsme se na místo. Jak pak se máme, zlatý Minecraft? Máme se velice dobře, musím říct, že se máme velice dobře. Zítra přijdou výsledky od pana doktora, uvidíme, co mi vlastně je. Jestli mi něco je, doufám, že jo, protože jestli ne, tak je to horší než... Znáte to, když jako máte ten dojem, že něco je s váma v nepořádku, jdete na všechny možné testy a čekáte, že bude aspoň nějaký výsledek a pak vám řekne, že v testech vůbec nic nebylo a přitom vás dál trápí třeba bolesti, nepříjemnosti a tak. A mě tady chodí zprávy a já mám asi telefon někdy úplně... Slyším, jak to cinká jedno za druhým. A! Souboj pod podzimním listím, no a tak to je tematické, že? Dneska jsem zrovna dávala na Instagram dvě čelenky v barvě toho nádherného žlutého listí, které jsem upletla z alpaky. Máme, prosím vás, máme i do páru. Mám pro chlapa, pro ženskou, do páru a i pro dítě. Už jste nám chtěli. A hlavně i tam knoflík jelena, že jo? Jak chleba,
ohně! Hej, tohle bude muset vyšetřit. Já ho netrefila, boha jeho! A o ten bod jsem přišla. Poslední rána! Pojďme si udělat hezkou poslední ránu. Dobré. U mě pohodička, byli jsme s Larou a Badem na procházce a museli jsme jich umývat, keďže našli v lese bahenu kupel. No tak to se mi muselo líbit. No já jsem opravdu upřímně řečeno, my máme jako nově, relativně nově, asi měsíc, dva měsíce, máme králíky. Hele, deník byl, počkej, deník byl aktualizován, tak to chci vidět, protože tohle jsem tam ještě... Tak. Promluvil si s hudebníkem zátoce Umugi, takže to znamená, že jsme už porazili 5 těch slaměných klobouků, nebo jak se jmenou. Slaměný klobouc, jo, dobrý. Fakt mi to vadí, protože v tady té misi tam bylo 5 klobouků a kdyby nepřišel, už nevím, jak se jmenoval, taťko, tak jo, tak já budu muset asi fakt, nezlobte se, ale někdo mě fakt jako nahání na tom telefonu, takže já budu muset zjistit, kdo to je. Asi to bude Barakuna ve finále. Mám jen hodinky, musíš mi napsat, děti chtějí spát u tebe v ložnici, můžou. Boha jeho. Tak co? Co? Dovolíme jim to? Tak jako nevím, že jo. Já si vezmu k sobě telefon. Uvidíme. Se omlouvám, tyjo. Teď už je naprosto jasně vidět, že jsem si dneska nevzala pod prdu. Já jsem fakt jako v takovém pyžamovém módu. Tak pardon. Hele, tak já mu napíšu. Tak co? Můžou spát u mě v posteli? Jako? Ale jo. Co bych to byla za mámu? Promiň, Zlato, já měla telefon tamhle a prostě, když streamuju, tak se nezlob. Nejsem... Neměla jsem ho vedle sebe, neměla. Byl pryč. Takže teď jsem ti napsala, že teda jo, no. Já taky. Ty? Ne, ani náhodou. To ne. Neblbni. No, ani náhodou. Tak, počkej. Jinak po celoplošném testování jsem premiérovo pozitivní na C19. Fakt? Ale tak zatím se neprojevuje nic u mě. Ale jo, jsou tu deturence, cože? Deturence. Jsou to deturence. Nevím, co to znamená. Já se omlouvám, já vůbec nevím, co znamená deturence. Super, takže tohle bychom měli hotový. Tak bychom mohli dodělat tuhle misi, že? To znamená teda promluvit si s tímto člověkem. Odcestovat sem. No, ale s Brianou chtěla říct, že to, že máme teda deturence děti. Aha. Já vím, že vy používáte robiátka? Nebo tak nějak? Já jsem to pokazila. Pardon. No jo, jo, jsou, no. Tak jako když chtějí, že? Já se s nimi aspoň pomazlím. Já se někom kouká na Beardbox, prosím vás, takže jako pro mě, jako pro mámu. To bylo 40 v pohodě. Já jsem totiž před 3 měsícima jsem se na to mrkla. Říkala jsem si, hustý, mám ráda Sandru Bullock. Myslím, že všichni máme rádi Sandru Bullock. Prostě Sandra Bullock je takový ten typ herečky ženský, kterou prostě musí všichni podle mě milovat. A já ji teda mám ráda a jak jsem říkala, tenhle ten film jsem neviděla, i když jako to je strašně, strašně drsný, tak bych to měla vidět. Ale tak jako dala jsem si tam nejdřív konec, před třema měsíci, ale viděla, že ty děti skončí dobře, jsem viděla, že přežijou. Tak jsem si předestírem nebo když jsem nestreamovala, bylo mi špatně, tak já se na to podívám. Hele, já jsem se na to koukala a věděla jsem, že děti budou v pohodě, jo? Bylo to hrozný, ale věděla jsem, že budou v pohodě. Ale Barakuda tady hrál na PlayStationu. Ten si hudbu úplně na maximum a hrál jenom Fifu, nebyl schopen hrát ani Assassina, protože se strašně bál o ty děti. Takhle se klepal a řekl, když to skončilo, konečně to skončilo, jsem úplně vyklepaný. Ta holčička teď vypadá úplně stejně jak naše dcera, takže já jsem ráda, že budu mít poprýž teďkon. Tak jo, tak jdeme na poslední kláštěře Omy.
Tak jdeme na poslední zápas a měli bychom dostat něco. Tam můžu rychle cestovat, jsem se našla, ne, nemůžu, takže jsem. OK. No, takže Barakuda a Strachopůt, no právě, že vůbec ne. On se vůbec nebojí, ale tohle to jsou věci, které jdou jako... Jako když prostě asi uvidíš třeba film, já nevím, tak máš přítelkyni, že jo? Já budu toho názoru, že máš radši svoji přítelkyni než svoje psy. Jo? Dejme tomu, že se na tady tom třeba pro tady ten příklad shodnem. A ty se nebojíš hororu, ty se nebojíš ničeho, ale když uvidíš film, kde jako uvidíš přímý ohrožení ženy, kterou miluješ a budeš vědět, že s tím nic nenaděláš, tak tě to svým způsobem prostě jako bude deprimovat. On se nebál, ale byl z toho absolutně deprimovaný. Tak pojďme na poslední zápas. Hej, tady už jsme s někým bojovali, ne? Sakai Jin, machi wabita zo. Nebojovali jsme tady už s někým. Jsem se, že jo? No, takže on tam prostě viděl naše děti a oni tam třeba, že jo, oni tam byli na lodi a ta loď se převrátila na řece a vlastně oni měli zavázaný ty oči, takže ona musela poslepu najít děti v rozbouřený řece. Prostě nesmysl, jo. Ty děti obě dvě to vyplavilo na pokraji řeky. Blbost. Byly by tuhý, prostě. Utopily by se, že jo. No to už je o jenom potom. To hej těž by ma to porazilo, no, právě, no. Je takový jiný, jo, je to, ježišmarja, je to pohádka o Nebojsovi, že jo, ten vlastně se nebojí ničeho. On se začne bát vlastně ve chvíli, kdy se zamiluje, tak on se nebojí o sebe, on se bojí o svoji tu, co to byla, princezna nebo co. Hup! Ty krásu, on mi dal. A tohle dobu by tam měl být nějaký ten před... No, tak... To bylo dobré. To nevím, co to udělal, ale bylo to dobré. Hlavně jsem to tak jako úplně nečekal, popravdě. Tak poběž. Hej, dává mi nějaký rány, že to jako nečekám, ale schytám. Ne, tohle je blbý, protože ono to úplně jako naruší kontinuitu toho zápasu, že jo? Když oni to prostě uměle stopnou, já to nesnáším. Dělej to i v Zaklínači. Hej, už to vyblokovat. Už je mrtvej? Jo. Velký rychlý. Hej, jsem si naostřila katanu, no to bratím. Jinak čarobí Barakuda, aktuálně asi dává děti do mojí ložnice, dokládám. Jinak hraje Asasina, on se vrátil k tomu, aby dohrál celou asasinskou ságu. On chce teď, než úterý vyjde Valhalla, což mi připomíná, že jsem mu chtěla objednat. No to už je teď asi jedno, no. To zařídíme zítra. Ale myslím si, on se vlastně nebude hrát, že jo? Já si myslím, že půjdeme a koupíme to a budu to hrát já, ale... Tak, co pak budeš chtít? Jdem si pro loot. No ale chce tak nějak jako dohrát všechno, on to chce hrát až od toho, kolikátýho, 19. listopadu vychází ta PS5, tak on by to chtěl hrát až potom. Protože on to chce hrát hned, ale bojí se, že mu nepřevedou savey, protože všude jsou informace o tom, že se nepřetahujou savey mezi 4. a 5. že? Asasiny, a nestreamuje s tebou, to se mi nezdá. Ne, on úplně to nesnáší, jako ono... Ono se to možná nezdá, ono to vypadá jako easy peasy, ale fakt hrát hru, zároveň streamovat, je fakt takový nenáročný, ale je to úplně něco jiného, než když si člověk jen tak hraje. Já když si jen tak hraju, tak já toho stihnu mnohem víc, dělám mnohem míň chyb, popravdě. Je to všechno takový hladší, jo? Víc se soustředíš na tu hru a tak, zatímco takhle já se samozřejmě soustředím víc jako na chat a tak, mě to baví. A méně se soustředím na tu hru. A ono to pak taky tak vypadá, že? Jo, že prostě třeba tady pobíhám, vůbec nevím kam jdu. A tak, to se normálně nestane. A on to vůbec není schopen tohleto, jako... Vůbec, jako. On prostě, už to řeknu, on si to nenechá zkazit, tu hru. Jo. Hej, tamhle vidím vstup, tamhle vidím jasný vstup.
To by šlo tady z té skály, by se šlo dostat nahoru na tu střechu, podle mě. Takže já se musím dostat nahoru na tu skálu. Kudy to půjde? Kudy pak to půjde, no? Až tady, ty. Ale půjde to. Jsem ráda, že to nemusím obcházet až tou mostku. Docela. Já jsem tady zjistila, že skutečně, oni tam bývají nahoře, co to bývá, čelenka. Čelenky tam bývají, prosím vás. Oni jsou tam na šípu navázaný čelenky. A proto ten pták mě tam pořád vede na vrcholky všech těch, jak se to jmenuje, že? Chrámy. Hej, a už to jde. A ono totiž, když tam se člověk snaží dostat jako ze sporu, tak to vůbec nejde. Jsem ráda, že to takhle jde, no. Ale jde to možná. Možná to jde, já se tam rozsvítilo, takže to asi půjde. Půjde až na okraj. Tak. Aha. Super, tyjo. Tak to fakt jde, tyjo, tak to je super. Tak to je poprvé, co jsem sem dostala. Dostala jsem se ještě teda na nějaký chrám, ale on byl rozpadlý, takže tam jako nebylo tak těžký se dostat. Protože tam byly díry ve střeše. Hej, tak tohle je na vrcholu těch chrámů. Pozor. Jsou to skutečně čelenky, které jsou navázané na šípech. Jako cože? Super! Super! Hej, a ten výhled, ten jak je boží. Hezké. Pardon, já to vezmu trošku pomalej, že to vypadá jako... To je super, je. Jak to vypadá jak z Assassina, že? Potom. To máte taky takový to, jak vždycky vylezete někam vysoko a pak je tam takový to... Landscape view, nebo jak se to jmenuje. Hele, Adršpach, tyjo. Tamhle. Jasný. Tamhle nahoru. Jasný Adršpach. Tak tým pádom ptáček si zaslouží zrní. Odlí hnízdo. No, nebo... To je pravda to. No tak jo, tak ne Adršpach. Ups. Moc obrovská mapa to je. Ani se nezdá, jo? Docela je, hele. Jako na to, kolik jsme toho prolezli. Jo, tohle je vlastně druhý ostrov. Ten, oni jsou spojený tamhle tou... Tamhle tím pindíkem, takový Florida pindík, že, tohleto. Ale jenom než jsme prolezli tohleto, tak to trvalo třeba, já nevím, 20 hodin si myslím, že trvalo projet tady tu mapu a splnit ty úkoly. Ale byl tady fešák jeden, který to celou tu hru na platinu zahral za 67 hodin, to jako nechápu. Ale on toho teda taky asi pořád nemluvil, jako já. Takže pozor, takže ty chrámy, když takhle svítí, a tady mimochodem ten chrám, jsem zrovna na něm, jo, tak nevím. Ale někde už jsme jeden chrám takhle jako vylezli, jo, ale... Teď přemýšlím, že oni potom, když člověk to splní, tak ono to takhle zhasne, že jo, tak... Jste někdo viděl někde nějakou zhaslou pagodu? Tady to bylo nahoře. To bylo někde tady. Jo, ale pardon, tak teda... Jo, už jsem ho viděla. Tady někde byl. Jsem slepá. Zdálo se mi, že jsem ho zahlídla, jsem se s ničím spletla. No, tak tohle jsme teda celý projeli za dalších třeba 20 hodin. A tohle je ještě před námi, že jo? Tak to bude dalších 20 hodin, typu. No, tak jako hodil by se nějaký 12-hodinový stream, ale to by moje milovaná to babička tchýně nesměla říct vždycky, že pohlídá obě dvě děti a potom řekne, že jo. No, nevím, to nevím. To nevím, jako s tím Red Dead Redemption nevím, hele. Jako, já si myslím, že to bude tip-top možná, jo, že to nedokážu odhadnout, to by asi potřebovalo nějaký Google průzkum, jo, vyloženě na nějaký metry. Kolik to bylo? 16 kilometrů čtverečních říkali, že je Red Dead Redemption? Nebo se to pletu s něčím jiným? Jaká hra byla 16 kilometrů čtverečních, ale už nevím, která. No a to nevím, tyjo, kolik může být. Jakože ono se to těžko porovnává. No a řekla, že pohlídá obě dvě děti, že jo, a potom přijela a řekla, cože, to jsem řekla, no to jste si asi spletli. No, takže ve finále jsme včera, když jsme to zjistili, tak jsme šli dělat malýho chemika, jo. Blbý je, že do dneška se po těch 12 hodinách stejně ty krystaly nevysrážily. Mrchy.
Chrám Kuši, no, tak tam jsem taky nebyla. No, ale třeba tady je ten zlatý chrám. A tam mě taky vodil pořád, tady to je on. Jo. Tam mě taky pořád vodil ten pták k tomu chrámu. A tam jsem jako se snažila i skákat a nepřišla jsem na to. Ale pravda je, že tou dobou jsem ještě neměla, pojďme to zjistit, tou dobou jsem totiž ještě neměla ten hák. Takže bych těžko mohla udělat to, co teď, jo? Že prostě to tím hákem se tam jako přitáhnu. Ne, uvidíme. Kvůli čelenkám, chápete to? Čelenkám prostě. Já on se tady objeví hnedka, jak sem vejdu. Slušné. Ne? Ne? Něco je špatně. Just ne, něco je špatně. Zajímavé. Ten pták tu pořád není. Třeba sem to nejde, nevím. Ale myslím si, že mě tam taky vedlo tady k těm dveřím pořád dokola. Takže možno se hore dostaneme. No právě, ale... Ale jo, že třeba tady... Slyšeli jste ho? Slyšela jsem to? Nebo už mám halucinaci, mám slyšiny normálně. Mám ptačí slyšiny. Tak, pojďme to zkusit. Hele, tady vyskočíme. A, bylo to tam. Bylo to tam, bylo to tam. A dívám si, že ten pták mě se nevodí. Hej, tak ono taky dělá. Super. Co já neudělám pro čelenku? Jaká asi bude, že by zlatý chrám tak zlatá? Hej, tamhle ta hora je hustá. To jsem asi byla, tam nějaký chrám, to tak vypadá. To jsem asi byla už. Svatyně teda, ne chrám, pardon. Válečníková soumraku. Tak to asi nebude zlatá. Krev a oheň. No, mohla by. Hej, tohle je nádhera, ta žlutá je fakt krásná. Fakt krásná. Jaký hustý výhled. Že by bylo zajímavé, kdyby jsme se dostali až takhle sem úplně nahoru. To asi ne. To asi nemůže být úplně vybíravá, že jo. Zmlsaná. Tak, to je jedinečná hudba, protože tuhle hudbu jsem jinak vůbec neslyšela. Jsem vůbec neslyšela tuhle hudbu v téhle hře ještě. To je skutečně jenom to. Zavrkou budeš jak indiánka s tými čelenkami. Hele, já vám to ukážu. Pozor, jako indiánka, sleduj. Kostým. Se strašně líbí, strašně mi to přijde vtipný, ne? Že já jakožto vážený samuraj nazývám svůj zbroj kostýmem. To prostě přeložili fakt dobře, jako. To je fakt vtipné, že? Takže hele jo, čelenka. Pojďme na to. Ještě. Já musím mačkat, já nemůžu jet. Aha. Tak, bla, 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 bla. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, dvacet jedna, dvacet dva, 23. Já mám 23 čelenek, jako jo, takže já vůbec nejsem jako žádný trapák, já mám prostě 23 čelenek, chápete to? Jako a teďkon, kterou my si... Hej, tak. Čelenka, útočiště. Vypadá dobře. Tohle jsme si získali teďkon. No. Nic moc. Čistého úmyslu, to je taky zajímavé. Gosakuova. To je taky dobře, hele. To je taky dobře. Vypadá líp. Já přehodíme. Čelenka vytrvalosti, sakra. Hej, to je žaba. To je žába. To potřebuju. Tu potřebuju. No, to je špinavá. Čelenka smrti, to je dobrý. Minecraftová čelenka, jako vážně, to je fakt Minecraftová čelenka. Fakt? Dobrý. Čikurin. Nic moc. Tak jako dobrý, že jo? Zachování. Čelenka přežití. Ježišmarja, a tam by, prosím vás, tam byla taky nějaká buď amulet, nebo čelenka,
dobrého návratu, nebo zdravého návratu, nebo prostě úspěšného návratu, jakože přežiju prostě. Jo? A bylo to po misi, kdy šťastného návratu. Amulet nebo čelenka šťastného návratu. Jako fakt vtipný, protože jsem ji získala po misi, kdy jsem měla najít rodinu nějakého týpka, vzhledem tomu, že řekl, že má dítě, že postrádá dítě, tak bylo naprosto jasný, že jsou mrtví, protože v téhle hře bylo dětí už asi 5, jako fakt malých dětí. A všichni byli mrtví. Ani jedno dítě prostě jsem zatím v žádný misi nenašla živý. Vždycky jsou mrtví, prostě vždycky. A tohle jsem ne... Pozor! My tady máme to, další místo na amulet. To je vždycky náročné. Mlácení. Dvojitého ničení. No, vědětně jich mám fakt hodně. Efektivita. To je docela dobré. Jsou úplně ty samý, ne? To je jako... Já mám strašně moc vlastně úplně stejných těch. Ten pocit, keď většina lidí pozerá na vzhled postavy a kdyby člověk viděl moju postavu v Red Redemption, tak by se pousmál a letěl pryč bez hodnocení. U všeho, co děláš, musíš vypadat dobře. Tyjo, hele, na druhou stranu, kluci, já teda nevím, no. Já většinou si... Hele, rychlého návratu, je to možný, no. Já si většinou teda vybírám věci, co prostě jsou nejlepší, jo, jakože mě je docela jedno, jak to vypadá. Ale měla jsem kamarády, no mám kamarády, se kterými, když hraju třeba, jsme hrali GTAčka, my jsme fakt jako, já jsem na ně čekala třeba hodinu, než jsme dokázali spolu něco zahrát. A když jsem je našla v onlineu, jsem zjistila, že jsou všichni v obchodě. Upozorňuji, že jsem byla jediná holka v týmu. Hrála jsem se 4 klukama a 4 kluci trávili hodinu v obchodě a navzájem si ukazovali prostě i slipy. Jo, a utratili většinu peněz, co vydělali, tak utratili prostě za oblečení v GTAčkách. Jako. Já jsem vždycky koupila zbraně, munice, případně lepší auto, abych byla rychlejší a oni si vždycky všechno utratili. A neměli lepší zbraně, neměli lepší auto, ale vždycky měli jako nový oblečení. Prostě, co znám. Prostě, třeba perník na tom taky ujíždí, že jo, prostě. Hele, počkej. Tak to není špatný, tohleto. Dobré zdraví, božské léčníci. Ježišmarja. Já bych potřebovala, aby tam byl nějaký filtr, aby mi to prostě rovnou ukázalo jako co z toho nejlepší, že jo? Prostě. Pojď, můžou smazat takový to amulet odhodlání 1, prostě vymažte rovnou, jo? To je zbytečný, jako. Ukažte mi rovnou amulet odhodlání 3, nebo co mám nejvyšší, dobrý zdraví, přiléčení se navíc léčíš. 15%. Šťastný návrat, je to tam, hele, šťastný návrat, jo. No, jako co na to říct, jo. Co na to říct, když prostě umřel. Umřela maminka s dítětem taky malým. A dokonce ani tu mrtvolu toho malého dítěte neukázali, prostě byl pod rohoškou. Vůbec nevyrenderovali, vůbec nic, jo. OK, třeba. Tohle mě fakt nebaví. Jupi. Tak, super, takže ten chrám byl tady na tom poloostrově. Jedinej. Tak je tady ještě tohle. Taky to svítí. Proč to svítí, že jo? Taky asi proto. Co je tohle? Proč? No hele, nevím. Pak si to zjistím, ale svítí to, jo? Všechny ostatní věci nesvítí, jenom tohle svítí. Tam nějaká vesnice, co nesvítí, že oni jsou všechny zlatý, protože tam mám nějaký... To je právě přesně ono, to tam totiž svítí. Tam svítí pořád, že jo? Protože to jsou všechno... Jo, počkej. Ten pocit pěkně poznám. Je to horší, jako čekat v obchodě s mojou mladou do té 15 minut nakupí a jde pryč. No, že? Jako. Division beru top věci, ale hadry musí mít styl. Tak divize je apokalypsa, musí vypadat dobře.
Ty jo, tak v Division? Jo, Division a New Dawn a tak, tam vlastně vybíráš oblečení, že jo? A tam vlastně oblečení nemá absolutně žádný vliv na to, jestli máš nějaký skill nebo tak, no. To už jsi na tom druhém ostrově. Jo, dobrý. Tak jo, pojďme pokračovat tady s tou paní. Ta, myslím, že pro nás bude mít nějaký... Hej, a ona není poblíž ničeho. Liška, nebo tady ten pán. Asi jo. Má vliv jen na tvůj styl, no právě, jinak na nic, že jo. To je jednoduchý. Mně se líbí černá, já prostě... No, to ono je to vadit. Krom žáby, kterou mám na čele, tak všechno černé. Velice ráda. Si neoznačila. Tábor na kraji lesa, pojďme přes ten tábor asi. A potom tady k té paní. Když půjdu tudy, tak v podstatě se dostanu i k tomu táboru. Počkej. Divizi hraješ na PC nebo na konzoli? Na konzoli, ale X-Shit, takže budeš hrát z PC. Paráda. No tak to je zase fajn, no. On Ubisoft je takovej kompletně... jak to říct? Otevřenější, nebo tak jako... Třeba Rockstar, tak ten je takovej, bych řekla, víc na ty konzole. A Ubisoft je zase takovej, že se rád přizpůsobuje, aby to prostě lidi hlavně kupovali. Jako těch zásad bych řekla, že mají trošku míň. Tak co, nepotřebuji úplně bezdůvodný souboje. Tak jako vidím. Ideálně se tomu vyhnem. Ideálně bych se tomu vyhnula a šla na to. Ale ocenila bych crossplay pro všechny platformy, jako je Fortnite. No víš co, ono je to fakt... Hele, kdyby tady byl Volt, tak myslím, že by nám to řekl, jako ono... Ono to není vůbec sranda prostě, no. A zrovna třeba od Rockstaru, když se rozhodli, že přece jenom ten Red Dead udělají i pro počítače, tak od té doby se rapidně snížila hratelnost té hry na obou těch platformách, jo. Hej, už jsme tady. Jo, jsme tady. Moment. Jsem naběhla moc rychle. Každopádně, to vypadá... Tam z té druhé strany by to asi bylo lepší. Tak jako vidím, já to oběhnu a myslím si, že z druhé strany to tam vypadá, že tam nějaký kopec toho by se... Zabij nepřátelé pomocí jedovatý šipek. Hej, padá... O, mám toho plno. Tak v tom případě tady bude určitě ještě taková žlutá... O, moment, viděla jsem ji. Žlutá kytka, ta je zajímavější, to vám ukážu, hoši, to se vám bude strašně líbit. Svatyně mlžných útesů, já jsem ještě neprošla jako svatyně. Tahle ta žlutá kytka je fakt hustá. Ta prostě, to tam udělá takovou pasiku, že to by se z toho zbláznili. Mě to až děsí, co dělá tato žlutá šipka, popravdě. Tak urostlej si, nevím, představit, cross platform, veď by tam letali či tři, jedna radost, no to asi jo. Každý, koho znám, řekl, že si to radši zahraje na konzoli, že ta hra tam patří, až na dva, který si jedou svůj PC Master Race, jo? Já bych řekla, že každý, kdo je PC Master Race, si jede svůj PC Master Race, respektive si jede takový, jakože konzole je prostě zlo. To jsou prostě typy lidí, ale my tady taky takový máme, že jo, vlastně Connie a Street, to jsou úplně jasně definovaný dva lidi, který prostě jedou čistě na počítači, oba dva mají prostě vyboostovaný svůj počítač herní, jsou z nich jako nadšený a úplně nesnáší konzole, nesnáší. Na mě koukají v podstatě kvůli tomu, že se jim líbí, jak často umírám, ale jinak konzolin fakt jako nenávidí, oba dva. A já prostě jsem jako fakt smutná z toho, protože tu hru miluju. Bohužel od té doby, co je na počítači, tak se absolutně nedá hrát online. Bohužel, prostě fakt mě tam robí. Tak. Jdeme najít nepřátelé, já vám to ukážu. No, tak on je přece docela blízko. Bychom mohli, že? Tady pán jde. Tam nejich je víc, to bude zajímavější tam. To bude zajímavější, sledujte to prostě. Ta se je rozseká tohle. Jako potřebuji být asi možná malinko blíž, ale aby mě nezaznamenali, tak.
Možná moc blízko, už jsem možná moc blízko. A pojďme, pojďme rovnou nakazit jejich velitele, to by mohlo být vtipné. Hej, hej, a sledujte to, to se vám bude líbit tohleto. Se uvidíme tady, pozor. On mě vidí, on mě nesmí vidět. Víte to, on zbláznil. On má halucinace a útočí na svoje ty lidi tam. To je prostě dobrý, že? A je to velitel, takže... Fakt dobrý. On se zblázní a začne útočit na všechny ostatní. No to bude možná lepší, to bude líp vidět. To je masakr tohleto. Kdo s ním bojuje? To je dobrý. Tak... Já jsem srdcem konzolový hráč, ale hrajem na PC po většině. Mě nebaví na PC řešit, co ti to rozjede. No, to vlastně od té doby, co mám děti, tak je to takové podobné, no. Já jsem dřív hrála jenom na počítači pořád, nebo na PlayStation taky hodně. Ale prostě velice často na počítači. Hej, to je dobrý, ne? Kolik si jich tam pozabíjelo. Ale jejich velitel to přežil? To je dobré, to je dobré, to je dobré. Tak znova. Můžeme si ještě podívat. Zbláznil chudák. Ten týpek už je u ohně. A ono se ho zabije. To je hrozný. No je to velitel, no. Je to velitel, prostě. To je prostě neuvěřitelná, tato ta šipka je naprosto neuvěřitelná pro mě. Tak, tohle u konzole nemusíš pozerat na upgrade po 5 rokov. Hra ti jde vždy, u PC stačí 2 roky a nová grafika a procesor, no to je právě ono. No jasný, ale u toho PC dáš jen za grafiku to, co za konzoli. No právě, však toto, když mluvíte oba dva o tom samém, že jo? Oba dva říkáte vlastně to samé, jenom jste si neporozuměli, ale je to přesně ono, jo? Jako je to super, ale já jsem třeba grafik, takže pro mě je automatický, že já mám prostě vlastně pořád herní počítač, jo? Dá se říct, protože já ho vlastně potřebuju na grafiku. Já mám vždycky dobrou grafiku, i procesor, protože hra je v podstatě stejně, často stejně náročná, jako to, jak pracuji, že? Prostě. Hej, jak to můžete vědět, že je tady nepřítel? Vy jste na sebe začali útočit. Pojďme zkusit tu druhou. Pojďme zkusit tu druhou. Ten už teda umírá tady. Tak ten je. No i my tam to neuznali. Oni mi tam to neuznali, hele. Ne, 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 teď vystřelím a já o ní přijdu. Tohle nevím, jak se tady dělá. Bohužel, tak bohužel, tohle nevím, jak se tady dělá. Já se budu muset vrátit, ty vogo. Tohle nevím, jak se u té hry dělá. Když už zamířím, tak u třeba právě u Red Dead Redemption, že jo, tak to jde odvolat, nebo u který hry? U Divisionu, nevím, prostě u většiny her to jde odvolat. Tady nevím, jestli to jde, ještě se mi to nepovedlo. Ve chvíli, kdy už prostě jako, už natáhnu prostě třeba ten šíp v tom luku, tak prostě už tu tětivu nemůžu povolit, už prostě musím vystřelit. Se hraje s tím lukem a šípem? New Dawn. Jo, takže Ubisoft, no, tak ty to mají dovolený, jo, ale tady ten ne. Já se tady... Ale dobrý je, že mi to snad uznají, že jsem pořád ještě v tom táboře, se bojím, že jo, mi to nemuseli uznat taky. Pojďme, smrtící jet. Najdeme si někoho jiného. Jednoho už snad máme, tak mi to snad ještě pořád uznávají. Tamhle ty nevypadají, že by se někam hnuli. Dobrý. Dokud takhle míří, je to v pohodě, ale jsme prostě jako...
Už jde to, už otroubil chlapec. No nazdar. Aj velitelovi raz trafí v hlavě rozum, no. Jo. A víš co dobrý je, že když si vybereš čím dál tím, jako čím víc ozbrojenýho... Čím víc ozbrojenýho člověka si najdeš, tak tím samozřejmě lepší, že jo. Hej, my nemáme. Tohle neomrzí, prostě tohle neomrzí, že? Ještě někdo tam troubí. Ještě někdo je tam. Skválně si dostředím tak daleko. No, asi ne, ale... Asi ne, ale dobrý je, že tady už jich jako moc nezbývá, takže pojďme vybrat tady looty. Co to bylo, pejsek tady byl nějaký? Jsi ty hafánku. Já jsem ho zabila. Jo, tam už ho vidím. Už ho vidím. No tak super. Paráda. Tak, já potřebuji herní PC na školský program SolidWorks, který jsem si vypozical, vypůjčil asi, ze střední a robím si tam modely obojku. Hoc je ten program vedený na strojářinu. Zabila je škaredý, říkej, utratila. Byl nemocný. No, tohle mi tady trošku vadí, no, ty psy mi vadí. Vadí mi ty psy a vadí mi ty... Zbrzá zjistit, to jsou údajně mongolští orly, jo. Já jsem si myslela, že to jsou nějaký sokoly, a ne, jsou to mongolští orly. Jste náhodou nevěděli, hoši, tak jsou to mongolští orly. No, tak to mi vadí, protože vlastně musím všechny zabít. A to i ve chvíli, kdy zabiju toho jejich mástra, tak oni jsou jako pořád tam lítají. A už nic nedělají přitom, ale stejně je musím zabít. Takový... Hodná nic dělat, že? Pojď do nás. Já si dovolím malou reklamu, můžu? Pojď do nás. Nazdar, cukroušku. Kecáš, ty si fakt děláš reklamu na svůj Instagram. Tak to je hustý. Tak to musím říct, že teda to mě skutečně překvapilo. Co? Co jsi myslela? No. Jako dobrý. Hele, pojďme ho nechat vybouchnout. To bude asi poslední tady pán. On by tady byl smutný, on by tady vlastně už neměl kamarády. A je to. Slyšně byl poslední. To je dobrý. Tak, tady musím hlavně vylutit všechno. Hlavně, že? Že prosím vás, kdybyste náhodou, jo, nevěděli, koho sledovat na Instagramu a chtěli byste sledovat toho největšího frajera v okolí, který prostě má Instagram 3 dny a už mu prosím vás nabídlo několik lidí jako spolupráci. A prostě jede bomby. Tak je to barakuda, prosím vás. Takže běžte do něj. Běžte do něj. Spoko, byla to správná propagace. Vy prosím vás tady všechny, co tady ležejí, tak zabil jejich milý velitel. Díky té šipce, co jsem do něj střelila, jo. Tak moc brutální je ta šipka, to mě úplně dostává. Fakt jako, když jsem to viděla poprvé, tak mě to fakt jako vyloženě vyděsilo. To je to jenom hra, ale fakt mě vyděsila ta zuřivost. To bylo fakt jak z nějakého hororu, když prostě vidíte, že je někdo v pohodě, pak ho kousne zombík a on zabije úplně všechny v místnosti. Tak přesně tak mi to přišlo. Prostě dostala halucinační šipkou a začaly tam sekat hlava nehlava a já tady na to koukala jak blázen. Všichni mají bombu s černým práškem, jako vážně. Kune a bombu s černým práškem, to zrovna teďko nepotřebuji. Už to nemusím být skrčena. Už ho sleduji, frajera z okolí. Počkej. Že si to ty tak jo. To je starý, ty vole. Co je starý? A vždy bude. Tak ty jsi vždy napřed. A kolik platíš Lefety za reklamu na jejich channelu? No. Hele, je to někde na úrovni reklamy přestává se Super Bowlu. No. Takže tomu celou dobu čekáme, jestli se mu odhalí nebo neodhalí to prsi, že jo? Prostě. Janet Jackson level 2. Máme všechno tu ocel? Co tam mělo být? Tam mělo být 12 jich, ne? Tak to vůbec nevím, jestli jsme našli všech 12. Skoro bych řekla, že ne, ale... Ale co s tím nedělám? Nebudu tady celý procházet, že abych to všechno našla.
Pojďme udělat takový jeden velký luk, takhle ze zhora. No, myslím, že ne. Tak, a teď můžeme pokračovat rovnou za tou paní. Chtěla jsem říct buchtou, ale pak jsem si uvědomila, že je tady perník, tak jsem to radši neřekla. Takže ještě jsem neřekla buchta. Nedostane mě to stejně dostává, ne? Četli se kluci Discord. Prosím vás, co si o tom myslíte, co tam ten perník napsal? Já jsem se úplně... A co já? Já jsem si říkala jenom Ježíšmarja, ale když to viděl Barakuda, tak on... Bože, to fakt jo, strašný. Prosím vás, perník má novou přítelkyni, je těžce zamilovaný. Deep in love, jo. Deep in love! A ta nádherná paní mu udělala dneska i lívance, pokud daný nějakou blíže nespecifikovatelnou tekutinou bílou. Každopádně asi to byla šlohačka, doufám. A ještě mu tam nakrájela ovoce na to, prostě velká láska, jo. A on napíše, že to mi připravila slepička na svačinu. Prostě. Slepička. No tak to napravil a řekl, tak pardon, chci říct hrošík. Ježíšmarja, prostě jako chápete to? Jak můžete říct o někom, koho milujete, nebo máte ho rádi, nebo jste s ním právě začali chodit, nebo je ochoten se s váma vůbec vyspat, že je to hrošík? Sakra. Perníku. Ne! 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 Proč? Tohle mi u té hry fakt vadí. Fakt mi to vadí. Sledujte. Hračka, mrtvý dítě. 3, 2, 1. Sorewa? Ningyo da jo. Chi ni somatte. Kuro inu wa kodomo made sarau no ka? Zotrčuje zabijí. Soshite mamushi no kyoudai ni uru nda. Doko ni uru? Kono saki ni yae ga aru. Mouko ga mihatteru kedo ne. Naraba matomete kiru. Ještě, že Ubisoft zrušil ty věrnostní body za hraní her. Fakt? Už jí zrušil, já myslel, že až 2021. Arestovali to, aby lidi utratili a už se nedají získat. Byla to pro ty... Jo, a jo, vlastně, pro ty Nela. Jo. Na snídaní, ona je můj blobík, ježišmarja. To je ale svinstvo. Jsem vlastně věděla, já to teda sbírala. Ale nikdy jsem to neutratila, mně to přišlo úplně zbytečně popravdě. Jako co tam bylo, tam byly vždycky nějaké jako skiny na zbraně nebo tak, nebo nějaký speciální zbraně třeba od nich, tak. Mrtví děti, tahle hra rovná se mrtví děti, prostě pořád, mrtví děti. Jako. Jako mrtví japonský děti, pořád. Následuju, no. No, to nejsme tak úplně daleko o to. Mítskattara nakama o yowareru. Ore ga yaru. A zase jsme tam. Já jsem to kupoval booster packy do Rainbow, aha. Hele, já to nechápu, pošle mi do message na Discord nějakou fotku, kde je celá a nejen hlava. Oni jsou zrušené komplet. Já myslel, že jen mají platnost jeden rok. Já jsem mal přes 220 bodů, já měl taky tak nějak. Já měl taky kolem tak 200. A chtěl jsem to utratit v Assassin's Origins a Odysseus, ale nevyšlo, no. No, hele, ale pravda je, že mě tady někdo psal, ať se přihlásím do Ubisoft klubu a... jsem tak jako fakt... Co mám udělat? Víš, on hoří, tam asi nedej loot. Daj. Uf. Jsem se lekl. A někdo mi to říkal, ty kdo to byl, jestli to byl Street nebo kdo, ať se přihlásím do Ubisoft klubu. Jsem tam konečně přihlásila, totiž myslel, že přes Ubisoft klub bychom mohli hrát nějaký crossplay. Jsem pořád říkala, že ten crossplay tam prostě nejde. Myslel, že jo, ale ne, skutečně nešel. Ale už nevím, u který hry to bylo, nějaký Ubisoftiácký. Asi Division předpokládám. Co tehdy bylo. Poraz Mongoli. Můžou mě vidět? Tam nebylo, ne? Bylo to tam, já jsem vůbec neposlouchala.
A propos, když tam byla ta louka s těma jedovatýma kytkama, tak já jsem pěkně hloupá, já jsem si žádnou nevzala, že? Mohla by zase sranda. Jestli si toho všimnou, když jim vybouchne kamarád. Schválně, jak tam bude něco. Pojďme na to. Musím říct, že to se mi jako strašně líbí. Ale už jsem našla jednoho, který se mnou bojoval i v tomhle módu. V tomhle módu se mnou bojoval. A ještě jeden. Třeba bych nějakýho těžko oděnce. Učišník. To je asi všechno. To boží, tohle je prostě jako úplně nejlepší mod tady jako. Jo, tak ty jsou vlastně mrtvý hnedka, ale... Tady ještě tenhle zůstane. No, tak už ne, taky mrtvý. OK, tak to pojďme vylutovat. No, jsem zdravá, ale nepotřebuji zrovna. Někdo tam hučel. Takže já jsem jasné hů. Ona to zvládne, hoška. Tak se tady zatím vylutuju, sheep is fine. To říká, že to zvládne. Zvládla. Zásoby, sebrat, zabít, sebrat, super. Další artefakt. Fajné artefakt. To je tady železo, to se hodí, to ví, že jo. Mám velký kapsy. To naplníme všechno, že jo. Všechno máme. Ještě kdyby měl nějakou halucinační šipku, to bylo fajn. Další lutek. Počkej holka, jo, já jsem hnedka u tebe, jen tak tady vylutuju, tak jsem hnedka u tebe. Sakry, začínám mít hlad. Jsem dneska vynechala večeři a myslím si, že bych potřebovala stokon do večera. Normálně pánové barakuda dneska udělal svůj úžasný bramborový salát, potom udělal vinnou klobásu, nejenže ji osmažil, ale ještě k tomu ji obalil, což je jako double points. A ještě krutí řízky, takže jako o nás bylo postaráno jak o princátka dneska. Jak o princátka. Jeden rok a tři týdny, kdo mě sleduje jeden rok a tři týdny? Wolfíku, ty mě sleduješ jeden rok a tři týdny. Ty brďo. Moment, barakuda tady něco hází a ty počkej. Přihlásíš do vysokou, budeš mít speciál věci u Tom Clancy z her třeba u Division. No, to jsem měla tady ty věci, no. To jsem měla právě. Nejdou získat, myslel jsem jen, že to je nějakou dobu, ale asi furt. Time, tak co, kolik? Kde je ten time? 75 hodin, přesně, to bude za chvíli 100? No jasně. Urby je teďko na 100 hodinách. Posledně tady byl, aby si počkal do těch 100 hodin normálně. Myslím, že perník bude mít taky už docela hodně. Ono už je to zase pryč, ale si taky bude mi hodně. To už máme výročí, Elife, ty ani nedáš vědět, no jo, koukám na to, to mě až překvapuje, musím říct. Rok a tři měsíce, ty brďo. To je přitom zvláštní, že jo, protože je rok a tři měsíce, já jsem celý léto tehdy nestreamovala, tak... A to je plou, ej, to nemá, i kdyby si k němu streamovala, už nikdo to bude. To jo, o to nejde, ale jde o to, že Wolfík mi dal follow ve chvíli, kdy mám pocit, že jsem úplně nesnímala, protože rok zpátky, tak dneska je co, to je listopad a ještě tři měsíce, takže říjen, září, srpen a já jsem loni v srpnu. Já jsem loni v srpnu streamovala, to je dobrý, tak jsem začala streamovat Red Dead Redemption v tom případě, loni. Já jsem... 8 měsíců a jeden týden, ale pozor, či? Kdo tam dal to followage? Těch 8 měsíců, pro koho to platí? To je pro tebe, ty mě sleduješ 8 měsíců? Já jsem se nějakých postupnice odpůjil, to znamená. Jo, aha, to bys to zrušila, tak to potom jo. A budu mít prd, co pak budeš mít prd? 29 hodin, 18, tak kdo počkej, tak kdo po mně. Jo, ty mě sleduješ rok a 3 měsíce. Hele, a perník 8 měsíců. Tak 8 měsíců, ale hodin budu mít už je hodně. Ani nepamatám, ale jsem tu rád. Jste jako rodina, tak děkuji moc. No, my jako jsme tak trošku rodina, to je fakt. 15 let už teda. Hrozně.
Hrozný. Od 16. To tak jako, někdy to tak dopadne, no. Dalo by se říct, že Barakuda byl líný hledat někoho jiného, pokud. Ne, to se samozřejmě nehodí říkat takové věci, že? Tak jo, Juno, já si myslím, že to mám všechno vyzbírané, ale Perničku, jak dlouho to máš ty? Podívaj se, followej či 8 měsíců a podívej si, kolik hodin tam máš, ty tam budeš mít hodně hodin, podle mě. Kuroinu a jiná mi tada. Kdo toho Red Dead Redemption jsme spolu jako strávili spoustu času. Wolfie tady je jako často, ale na krátkou dobu. No a Moty teda koukám taky to dohání, docela slušně. 180 hodin, no. Pane jo. Pane jo, to je jako... Nastup, jsem nastoupila. Ještě k tomu je tam plátno, že? No jak to teda v perníčku vypadá mezi váma dvěma? To vypadalo, že zasáhlo i mě, že? Viděli jste to? Oh, boha jeho. To je nějaký velký chlapče. Moment. Další věc mám od... Oh, škoda. Ale za chvilku tam bude. Tam dáme. Kecá normálně, koukáme po bydlení. Kecáš! Pozor! A koho hovorí náš premiér Matovič? To mi nevychádza. Jak to? Myslíš, že to je víc hodin? Když se nějak jako smazalo, nebo tak? Občas mi přijde, že reagují trošičku přehnaně. Ne, no, já z téhle lodi neodjedu, dokud nevylutuju ty mrtvoly, to... Ne! Že nebude hořet. Kolik jich bylo? 6? 7? Jsem přišla o 7 lutů? Fakt? Co zlobím? Teďkon teda. Se na normálně koukáme po vědění, jsem četla, že? Je to spolu měsíc? Hele, víš co, ty jo, někdy jsi s někým 7 let a... Mám takovou kamarádku. 7 let byla s přítelem a bylo to pořád takový... Pořád stejný. A potom se rozešli a ona do půl roku byla vdaná, těhotná, přestěhovaná. Prostě často tak bývá. No. Takže nepřijde mi to zvláštní. Mně to přijde, že jako ty lidi, teda pravda je, že i chlapi, no. Tohle můj brácha byl 5 let se svojí přítelkyní. Měli se rádi a bylo to pořád tak nějak jako stejný, bydleli spolu. Jo, jako vyvíjelo se to, ale pak to najednou prostě se přestalo vyvíjet. Oba dva prostě tam tak nějak cítili, že... Tam nic není, jakmile se rozešli, tak oba dva byli do roka... Přestěhovaný samozřejmě, vdaný teda ona a těhotný. Prostě. Oba dva našli lásku svého života, prostě do půl roku oba dva. A pak to je takhle rychle. Já se nedivím vůbec. Že se tak bývá, pojď si na Skylera, že jo? Ještě nedávno tady psal, jak je nezhledaný a teď už byli v Pardubicích se svojí přítelkyní. Novou. No super, tak tady to už mám vylutovaný, že jo, to už jako mě nezajímá. Hele, my jsme to dodělali. Ne. Ještě je poslední. No jo, hoši, tyjo, doděláme tohleto, já jsem chtěla teda končit v 10. No nič, pojdem, já ráno mám službu v tvorbě raňajok pro psov a rodinu, tak užívejte naplno. Ježiš, to je hezký, to je hezký. Teda Wolfíko, pak se ještě podívej na to, na subroomku na Discordu. Tam uvidíš, jak to dneska hříšná nádobka vařila pro svoji rodinu, což je mimochodem 13
13 talířů jsem tam, myslím, napočítala, což je teda naprosto neuvěřitelný, jo. A ona to všechno vařila a pak tam dokonce napsala i co vařila. Boha jeho. Vstávala v 5, jo, tak aby to zvládla. Masakr prostě. Ale my bychom se do toho hostince ale snad mohli dostat, ne? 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 Se mi jako nezdá. Když dám zrušit sledování, tak uvidíme, jestli se nedostaneme do toho hostince. No asi ne. Nevadí, nevadí. Tak to vezmem odtud. Počkat, jsem blbá, boha jeho, já jsem se nepodívala. Víte, já jsem stejně daleko, jak je teď tady ta pevnost. Jenom z druhé strany. Jak já pořád takhle někam jsem se rozhodla, že budu takhle cestovat, jestli to budu zkracovat, tak jsem si ani nevšimla, že jo. 350 metrů, bylo to 350 metrů podle mě i z té druhé strany. No, bude to poslední mise a potom budem končit. Já musím trošičku taky jako nějak dát víc do pohody tyhle ty streamy, protože tak jako vstávačka v 10 není úplně super. Jako do 11, do půl 12 streamuju třeba. A potom ještě minimálně hodinu zůstávám vzhůru. A pak jsem ráno úplně nemožná, to nejde, protože syn, že jo, tak má v 8 hodin normálně distanční výuku. Takže dobrou noc, jasně, pozdravím, tak užívejte, měj se krásně a hezky se vyspí. Hezky se vyspí. Jo, mimochodem, já jsem tady vlastně chtěla načít téma právě. Přišel ten Wolfík a pak se na to zapomněla, nebo jsem byla hrubě přerušena samozřejmě tím mým barakudu. Já. No, ale chtěla jsem, jakože máme tady králíky, který si jako... Já jsem dělá psa samozřejmě. Já chci psa už posledních, jak dlouho jsem z barakudu? 15 let, no, tak poslední 15 let. Já teda měla předtím psy, ale to bylo před barakudou. Takže tak už to tak jako nešlo. No, ale dovolil mi Číču. Tak jsem měla Číču 10 let, než mi ji sebrali barakudovi rodiče, protože ji hlídali. Když jsme byli ve Španělsku měsíc, tak nám ji hlídali, oni už nám ji nevrátili. No, už nám ji nevrátili. Zamilovali se do ní tak moc, že už nám ji nevrátili. A naši děti si teda pořídili králíčky. Já jsem si říkala, jako jestli teda pejska, tak to jsme se zase opět dohodli, že teda pejska zase ne. Ale že teda třeba kočičku nebo králíky nebo něco, děti si vybrali králíky, já jsem si uvědomila, že já fakt jako potřebuju. Psa mi nedovolí, to jako ne, ale tu Číču. Já to bych docela ráda měla zase tu Číču. Britskou, která je jenom doma, vůbec nechodí ven, aby v ní nebyli všichni možní paraziti. A je mazlivá, čistotná, chundelatá, co jenom leží, válí se a chce se mazlit. Bych jako moc chtěla. Artan na kitanda. Okagede kono zama da. Co? Kuchi no sakai ni aru yae de matteru to sa. Yurushite wa okenu. Kanarazu seibai shiyou. Korosu shika nō ga nai kuseni. Tami o mamoru ga warera no tsutome. アルタンにも思い知らせてやる。それはあんたの務めだろ。ユナはどうなのさ。野党に誇りなんてない。ロディスコーチェス。約束だ。やっぱりネハポテルでんプロブレムね。約束なんて信じられないね。オムジェウシジェノイエドナ。Uma na tokoro ni hiko. No ty máš vlastně nějakýho domácího mazlíčka, no perníku, ty nevím vlastně. No to bude další věc, co budete pořizovat. Buď mimino nebo psa. Pojď to vidím. Hele, a mimochodem, já jsem koukala, že ta přítelkyně je právě úplně jak Tris. Neříkej, že si z toho nevšim, tý podobnosti. Tak se mi to nechce věřit, určitě všimu. Určitě všimu. Nasedni. To není můj kůň. Nebo je? To je můj kůň. Aha. Na světlo vypadá úplně jinak, že? A je černý, ale vypadal chvilku, že je hnědej, teda popravdě. Podle mě. Jeď k Altanovu táboru, 700 metrů. Vána ni tobíru jóna mono tazo. Nemo, ichi ni wa kari ga arunda.
我らの狙いはアルタだ。何があったにせよ心を囚われる。何も知らないくせに。ピサアルビチキマーメン。一度会ったのはマムシの集落。ヤンコ、budete si podívat vlastně přítelky s jeho venkou nějakýho domácího mazlíčka. Mendo mo jo kumíte krete. Právě jako na váškách. Nyní dáš tam mojí tělo. Znova chtěla kočičku. Ichi ga eran da koto da. Kari de wa nai. Máda cizuki ga aru. Barakuda. Barakuda řekl, že to. Že jsem hrozná. Já jsem hrozná a strašná, protože on tady uchnul jako před. Jako si pojedeme po břehu tady. Onore o semeru na. Mamushi no kyoudai ni idonda to shitemo. Naburi koroserete otta dake da. Kudu, já to jedu. Shikamo kodomo da. Nigeneba ikirarenu toki mo aru. 後ろめたさを引きずるな。ザスタジカ、あやせ před ní nemáme。アルタンとの戦いで枷になる。そんなこと言われずとも分かってる。Tak to je v pořádku, když to zase větší ženská. Jsem si vůbec nevšimla, moc jsem nevnímala jejich rozhovor, popravdě. A teď mi přišlo, že začala moc ječet, takže asi něco citlivého to bylo. Ona je trošku hysterická. Pořiďte si určitě, kočičky léčí nervy, přesně tak. Bracha má nějakého kocoura a ten je pořádně velký. Maňskou mývalí? Velká kočka, je to největší kočka. Tak je maňská mývalý, teda pokud nemá lva, to je asi větší číťa potom. Pak ještě nově, tak se začaly prodávat ty bengalský, ale ty jsou docela divoký. Jako už je dokázali domestikovat natolik, že se z nich stál domácí mazlíček, ale stále to není ještě jako úplně třeba k dětem, jo, že jako ty jsou divoký. A maňská mývalý je taky taková. To je taková, má takový uši jako rys, takový strašně zlý očima. Nevím, pro mě je to šedá velká kočka. Jestli je šedá, tak to by mohla být ta britská, to chci já. My už jsme ji měli, my jsme měli tři. Jsme měli tak jako smůlu, že ta první, ta byla úžasná, ale jsme měli měsíc a ona umřela. A umírala ještě tomu pomalu a na hodně zákeřnou kočičí nemoc. A to i přesto, že byla po všech možných testech. Byla fakt jako od precizního, perfektního chovatele. A bohužel, genetickým nějakým špatným kódem, tak ty koťátka získaly vlastně, ježišmarja, kočičí AIDS to byl ve finále, myslím, no, co to bylo? Ne. Zánět pobřišnice. Aby se nafukovali vodou. No. Fipka se to Fif. No tak nějak, no, ale mám pocit, že se tomu říká kočičí AIDS. Mě to říká mamka, že se mi to prej říká, já už to nepamatuju. No a to bylo strašný, to bylo normálně po hrozně moc letech barakůru první mazlíček krom morčete, který ho měl jako malej kluk, takže si dokážete představit. Jak strašný to pro něj vlastně bylo, že? To jsme teda oplakali tehdy, to jsme byli ještě oba dva na vejšce. No a my jsme půl roku potom nesměli mít kočku. Protože to bylo tak infekční, ta nemoc, že jsme měli vlastně jakoby zamořený byt celý. Takže půl roku to je taková, jako byla ochranná lhuta. To byla taková ochranná lhuta, než jsme si mohli pořídit další. Pak jsme si pořídili další, když tato takhle umřela a umřel vlastně celý vrch těch koťátek. Dokážete to představit, že prostě máte koťátka, my jsme jako byli v té době třeba 20 letý, jo. Ale teď ty koťátka šly třeba do rodin s dětma. A ty koťátka prostě tam umřely, že jo. Prostě strašný, pro ty děti to musí být hrozný trauma. No a... Ups, všimli si. Třeba se sem nepodívají. Boží. Paráda, tak to bylo dobré. No a druhá byla teda, jsme dala Cookie. To byla taky fajn. A třetí tak byla, já to musím doříct, tak to přečtu. Tak byla Maggie. To byl vrch M, tak byla Maggie. A ta byla čokoládová. Ale ta nesplňovala ty podmínky toho plemene. Což bylo nepříjemné, protože to už jsme potom měli vlastně mimino a
tyhle ty kočky, i kdybyste jim šlápli na hlavu, tak vám jako nic neudělají. A bohužel tato, tak tuhle tu vlastnost neměla. A to teda není tak, jako že by ten náš syn, který mu tehdy bylo prostě pár měsíců, šlapal na hlavu. Nikoliv, ale pojďme. Ale jenom se plazil kolem a ona vyběhla a sekla ho do obliče a točí ho pod oko. To... Takže jsme našli manželský pár, který byl milovníkem koček. Nebo je pořád milovníkem koček a oni si ji od nás odkoupili. Pokračovali s ní vlastně jako v tom nechovu, který se byl namazlík. No a tu kukinu, tak tu nám sebrali ty tatchýně, no. Takže jako, když nemůžu mít psa, tak jo, no, tady. Pořád přemýšlím samozřejmě nad tím. A vůbec. Rozčiluješ mě. Člověče, nechceš umřít. Tak to dalším šnetní, že bych se chtěl i pořídila. Tak, myslím, že teď máme, teď jsme si koupili malinko času. Jo. Tak já se pojďám načet, pardon. Šedobílá je. Jinak, já nemám žádné zvířátko, ale moje bydlí na samotě v lese, u lesa. A plánuju se tam přestěhovat a donedávna chovali aj krávu, ale teď mají už jen ovce, králíky, 4 kočky a fenku německého ovčáka, která je úplně super. No, to je paráda. My jsme měli na zahrádce 5 malých koťat a všechny něco zabilo. Ježišmarja. Koček je vlastně všude hodně, teda aspoň tady. Moje každoročně rozdává koťata. Ježiši. Tak to teda, já se přiznám, že já jako ty Britky, já nejsem úplně kočičí typ, popravdě. Já jsem fakt na ty psy. Ale protože ji nemůžu mít, jak jsem měla kočku, ale fakt je, že naše kočka uměla aportovat. Že jako mě skutečně ten pes tak chyběl, že jsem si říká, že jako proč ne. A kdybyste to chtěli vidět, jde to. Můžete naučit kočku aportovat. Tady jste to naučila, přinášela doma věci. Jsem je hodila a... Ale nejsem... Takhle jako u lesa, na statku, OK, jako v pohoda. Ale nejsem pro takovýmu tomu volnému rozmnožování se koček. Ve městě třeba. Jo, mě to prostě vadí. Popravdě. Protože... Přijde mi to nezodpovědný. Protože spousta těch koťátek přesně takovýmto způsobem jako umírá. A myslím si, že ve finále jako ta kastrace je strašně důležitá. Jste určitě navštívili nějakou zemi, třeba jako je Rumunsko, já nevím, ještě 15 let třeba, 20 let třeba Bulharsko. Tak tam je samozřejmě naprosto běžný, že se úplně stejným způsobem rozmnožují i psy. A ty psy potom pobíhají po tom městě, sbírají zbytky, jsou z nich takový ty tuláci a umírají třeba za hrozných podmínek a podobně jsou na tom ty kočky ve městě, jo, ne u lesa. No, takže jako nejsem úplně tomu příznivě nakloněná, no. Ale to je teda můj problém, to je můj problém. Můžu poslat fotku té kočky na Igi, co má? Jo, určitě. Kámoška má kočku a ta je jako pes. Ty na Discord. To je jedno, klidně to pošli na Instagramu. Stejně si říkal, že mě sleduješ, takže mi tam klidně můžeš poslat jako direct message a to stejně všechno čtu vždycky. Nic neignoruju. Teda doufám, nikde nic neignoruju. Tebe ignoruju. Jo, ale Barakuda mi řekl, že teda žádnou kočku mít nebudu. Že on by se mazlil pořád, že je tady připravený, že klidně, jestli budu potřebovat, tak se nechá i víc zarůst, aby byl chlupatější a můžu se mazlit s ním. No. Co na to říct? No? Neignoruju, tak jako prostě nejsiš tak roztomilý jako britská kočka. Moje taky vadí, protože i táta většinou ty kočky, co se nerozdají, zabije. No. Ale chcou je nechat vykastrovat. 2 už jsou. No, to je právě těžký, že? Hej, co to je? Ježišmarja! A mně došly kunaje.
Jak se s tímhle poperu? Doufám, že mám ještě nějaký výbušný šípy. Aha, my půjdeme. Garavaseru de nai. Douhou o te ni kakete oite. Mamushi no kyoudai mo kuro inu mo uragiri mono da. Dakara dou. What a stall boy. Kuroudo to natte koroshite mo ii to iu no ka. Ryuzou ga kochira ni tsuita no mo yoku wakaru wa. Damare. Ai ai. Tohle jde teda hluboko. Teď si mě fakt asi urazil. Je to souboj, myslela jsem si to. Vyzkoušíme, podíváme se, kolik máme těch medailonků a mohli bychom vyzkoušet ten tanec toho ohně nebo něco takového. To bylo docela zajímavý, že? Teď, když jako je vás tady víc, tak bych vám to mohla ukázat. To bylo takový dobrý. Akorát, že mi to sebere 3 body, tak uvidíme, jak moc dobrý tady ten bude. Asi bude moc dobrý, tak asi ne. Ten je ale jako zadělaný, že? Stejně ve finále myslím, že všechna tato zbroj akorát zbytečně ohrožuje. Ty jo. Čeče, ty toho máš nějak moc. Jak se proti tobě postavím, ty jo? No, o jednu jsem někom přišla. Nesnáším toto, nesnáším. Fakt mi to tady vadí na té. Jak mají v těch zápasů mají vždycky přeskriptovanou tu část, kdy si jako... Pojďme to vyzkoušet. Pojďme. A jdeme na to. Neudělala jsem to. Počkej, pojď na to. Teď, hele, jdeme. Dobrý, to za mě. Tohle se vzdává? Oh. No to už je jedno. No ale vzdával se, ne? To víme. To jsme viděli, vzdával se. Kdyby se nevzdával, ale nechtěl dál bojovat. Hej, ty ale chceš dál bojovat, chlape? Jako? Vážně? Byl mrtvej, ne? Mně přišli, že byli takový jako mrtví. Nebudu se s tebou bavit, vůbec ze mnou nelez, já to musím vylutovat, pak se s tebou promluvím, holka. Dobrý. Myslím, že to mám všechno. Tak to si chtěla, princezna. Jo, my jdeme, promluv si s Ichi. Aha. S Ichi? Zpátky v tom domě? Doufám, že tady někde bude. Bojím se, že ne, bojím se, že poběžíme až do toho baráku k ní. Bude to docela dlouho, že? Poslal jsem ti to na Discord do zpráv. Throne singing tam v pozadí. Podívám se jenom na ty kočičky, jo? Ožišinky! Tak to je maňská mývali tohle. Češišmarja. Jo, ta je stejně velká. To jsou Yorkshire, no, tak... Tato čiče je maňská mývalí a oni teda jsou teritoriální, bohužel tato je teda hezká. Jako málo kdy vidím hezkou maňskou mývalí kočku, je fakt taková hezká. Iči a skrči, to je dobrý. Iči a skrči, to je hezký. Ale... Jupiče, já jsem zavolala koně, že? Doufám, že ona taky zavolala koně, snad nepoběží vedle mě. Si nasadí, holka. No ta Ichi bude asi někde tady, ne? Ale my jsme vybírali totiž, takhle, my jsme vybírali tehdy před těma, no už 10 lety, 11 možná, tak jsme tehdy vybírali kočku, která by snesla to, že v brzký době, nevěděli jsme tehdy kdy, vlastně to bylo rok 2010, kdy bude mít děti, ale věděli jsme, že ta kočka se dožila třeba 20 let, takže jsme věděli, že během 20 dalších let asi budeme ty děti mít, takže jsme vybírali vyloženě rasu, která by sedla k dětem. Prosím vás, tak kdybyste to chtěli vědět, rasa, která úplně nejvíc sedne k dětem, co se koček týká, protože kočky jsou docela teritoriální a můžou zaútočit, štekat, škrábat a tak, že jo? Tak ta úplně nejlepší je perská. Problém je v tom, že perská kočka, pokud teda vám nevadí, že má obličej, jako kdyby dostala pánví, tak je chlupatá, že jo? Strašně dlouho se ptá, takže jsou z ní úplně všude chlupy, takže ona potřebuje každý den prostě vyčesat, nebo se jí to začne různě motat a vlastně to není hezký. A zároveň budete mít po celém bytě, do mě prostě chlupy.
ale je fakt jako úplně nejhodnější, nejlepší k dětem. A druhá, která je úplně nejhodnější a nejlepší dětem, je britská. Ta britská kočka je takový chundelatej vak, který v podstatě se chce jako pomazlit sem tam. Ale spíš jako si žijou takovým vlastním životem. Jsou takový ty kočky, které se třeba za celý den vůbec nezvednou. Odjdete na týden pryč a když jim necháte doma dost jídla, tak jsou prostě v pohodě. To měla sousedka, vlezla jí do skříně a tam spal 2 dny. Ho hledala, no. Jako fakt jo, no. To jako fakt není problém prostě. S tady těma kočkama. No a tady ty maňský mývaly, tak jsou jako k dětem absolutně nevhodný. Protože oni jsou teda krásní, fakt krásní. Kamarádovi rodiče, tak, no spolužákovi rodiče, tak měli chovnou stanici s nima. Ty kočky mají 8 kilo, prosím vás, jo, když jsou potom veliký, když vyrostou. Ale jsou teritoriální, takže když to dítě prostě vleze třeba moc blízko ke škrabadlu k jejímu a ona na něm třeba je, tak ona prostě udělá takový čičičič a dá mu pár facek. Bohužel ho může i poškrábat, což u větších dětí není ani na škodu, protože to trošku naučí, aby se k těm zvířatům chovali hezky, ale u těch miminek je to docela problém, no. Jako dostanou takhle přes tlamičku. Ale je to risk, jako prostě taky to může být maňská mývalí, která vůbec nic neudělá, že jo, to je v pohodě. Ale já jsem ten typ, jakože tady to úplně nevím, proč riskovat, jo, jakože pokud někdo řekne, že si vyberu třeba nějaký plemeno psa, někdo řekne, že prostě může zaútočit na dítě, tak proč to riskovat, že jo. Si mám potom do konce života říkat, jakože jsem to vymyslela blbost. Tak a tohle byla poslední mise, hoši. Pták? Zase pták? Tohle byla poslední mise a budeme končit. Budeme dneska už končit, no. Půl hodiny už přetahuju, chtěla jsem do 10. Půl hodinky přetahuju se tady. Taký malej dává, kolikrát jí projdu okolo a ožene se po mně, když nemá nalad, no. Takovýho kocoura bych fakt chtěl, no právě. Ty až je tomu kocoura. Já spíš tu kočku, no. Taky. Hele. Jeden ze čtyř kocourů tý britský kočky i po kastraci značkuje. Takovým tím fakt neuvěřitelně smradlavým, tu smradlavou tekutinou. A to není fajn, že jo? Jo, to je prostě jako, že když vám to udělá na madraci, tak tu madraci můžete vyhodit a nebo se smířit s tím, že budete mít ten smrad neustále, jako... Když budete spát, tak ucítíte ten smrad, jo? A nepřestanou s tím. Ale jak říkám, je to 1 ze 4. Tohle boží. To mě fakt hrozně líbí. Tady jsem to přežil. Ještě máme nějaký hořící šípy. A je to. To je dobrý. Tyhle šípy jsou fakt super. Musíme najít cvrčka ještě, už ho slyším. Už ho slyším. Fredka je super. Ne, co ne? To je kocour s charakterem. No to je, ale k malým dětem ho nechceš. Prostě pak si můžeš říkat, je, malej nevidí, ale náš kocour má charakter. Prostě proč, že? Nestojí to za to, podle mě. Ale teda je krásný. Jako ten, co si posílal na ten Discord, je fakt krásný. To musím říct, jakože fakt jako většinou oni jsou takový stříbřitý. Často mourovaný, jo, tak jako vyskazky trošku. A vypadají ještě víc děsivě. A mají takový fakt zlý oči. Jako mě hodně jako záleží na těch očích, popravdě. Dneska jsem koukala na několik koťat. Nedalo mi to, i když mi barakuda řekl, že mám smůlu. Opět. Ale nedalo mi to, podívala jsem se a některý ty očička měly fakt hezký, no. A některý taky ne. Tak tam byly koťata, který jako fakt to byla krásná chundelatá koule, ale ty oči, i když to jsou koťata, tak prostě nějak jako, nějak prostě to není ono. Tak znáte to, že? Si vybíráte, jako. Moje oči taky nejsou úplně ono. Ne, moje. Tvoje? Ježíš, ty se, jako malý vybíral ty oči, si teďko, ty teďko budeš litovat. Když jsem si jako malý vybíral oči, tak se mi to prostě nepovedlo, víš? Boha jeho. To dostala jeho přítelkyně jako dárek. Kočku. Jako domácího mazlíčka dostat jako dárek. Pokud to jsou rybičky do akvária, který už mám nebo i nemám, tak OK.
Ale jak může dát někdo kočku jako dárek, no psa jako dárek, já tady to nepochopím, prostě jak tak strašně jako složitou věc, složitýho tvora, dát jako dárek, jo. To je prostě síla. Jo, pokud ho strašně jako chtěla, tak OK, ale já jsem nad tím jako přemýšlela, protože fakt je to nádhera. Prostě pod stromečkem vidět tu krabici. Pokud tam uděláte dírky, pokud tam neuděláte dírky, tak to rozhodně nádhera není. To asi nebudou úplně veselý Vánoce, když ty děti otevřou tu krabici a tam je mrtvá kočka. A co chceš, další mrtvou kočku? No, ale to nádhera, ale zároveň by to mělo být rozhodnutí, který už je předem rozhodnutý. Ne, že prostě, že jo, je to prostě impuls. Pořídíme štěně, pořídíme kotě. Pak to dopadne blbě většinou. Ono to kočko chtěla, no, tak to pak jo, no. Tak jako nebezpečí úrazu je všude. Kdybys měla takhle přemýšlet vždycky, tak by ses nemohla ani pohnout, aby se radši něco nestalo. No, tohle, s tímhle souhlasím teda. Tohle mi nepřijde mi to stejný. Jako občas je fajn něco promyslet dopředu, jo, že jako rozumím tomu, ale tohle to konkrétně jako nevím, no. Prostě je to samé, jako že třeba si nevyberu rodinnou dovolenou v zemi, kde je zrovna ozbrojený konflikt. Jo, a taky si můžu říkat, že prostě mě může doma, když půjdu do obchodu, potkat lupič a střelit mě do hlavy, protože chce moji peněženku. Jo, ale tohle mi nepřijde stejný teda. Jo, když prostě jste v tom věku, že plánujete děti a pořídíte si mazlíčka, který těm dětem může ublížit. Jakože vyloženě ty maňský mývaly jsou prostě takový drsnější kočky. Tak to mi nepřijde stejný. Jo, je to samé, jako když se budu prostě vybírat v tu chvíli třeba psa, taky budu už přemýšlet nad tím, aby se k těm dětem nebo do rodiny aspoň trochu hodil, že jo. A právě nepůjdu třeba nějakým směrem nějakých jako hodně náročných plemen, i kvůli tomu, že pokud si to líp promyslím, tak budu víc v klidu, že jo. A pokud ten pes bude dobře korelovat, protože ten pes pak ve finále bude trpět, nejsem to já, jo. Ta kočka bude trpět, protože já se jí budu muset zbavit, když jako tomu dítěti začne jako vyloženě ubližovat, protože podle mě je logický teda volit si člověka, ne volit si zvířata. Jo, s tím taky úplně nesouhlasím, takový ty lidi, co jsou jako v klidu s tím, že umře člověk, ale hlavně se nesmí ublížit zvířeti. Nebo ne ublížit, ale jako upřednostňovat ho. Tady to si to nezdílím, tenhle ten názor. No, nebo co myslíš? Protože jinak jako jo, jinak ano. Jinak naprosto souhlasím s tím, že člověk nesmí být takhle vypapouškovaný ze všeho, protože potom to akorát špatně dopadne, jo? Ale... Tak, počkej. Mně se strašně nelíbí králíci s červenýma očima. Mně taky ne! Já se jich od malička hrozně bojím. To jsou takový ty bílí. Mně to přijde strašný. Strašný. Ona tu kočku chtěla. Mamka dostala toho psa k narozeninám a toho nechtěla. Jo, tak to je horší. To je horší, no. I takový magoři na světě chodí, bohužel. Kteří, prosím tě? Kteří upřednostňují zvíře před člověkem, nebo naopak? Kteří si koupí nebo dostanou zvíře, který nechtějí? Jop. Asi to první. Kteří upřednostňují zvíře před člověkem. Jo, jako jo, no. Ale jinak jako jo, určitě. Určitě, jako... Jsou věci, na které to platí a podle mě jsou potom výjimky, na které to neplatí. A nebo jsou věci, které jdou dopředu promyslet. Hele, kluci, ty, ale já jsem fakt chtěla končit. A teď si na toho psa tak zvykla a teď ho nedá už. Bych je kastroval. No, lidi. Tak, hele, budem končit, asi ne. To je dobrý. Jako jindy já se třeba i namaluju, jo. Dneska jsem absolutně prostě nic. Lidi, nebudem. Dneska jsi namaloval ty. Jako já bych byla hrozně ráda, kdyby jako Barakuda streamoval, ale on by nestreamoval prostě, hraní by nestreamoval. To nejde. My jsme se tady o tom bavili několikrát a on prostě to nebude streamovat. Protože hraje fakt skvěle. Já to budu asi trochu jinak, na co myslíme, to se i děje. Takže pokud to kotě koupíš s tím, že máš strach, že ti podrápe dítě, tak se to pravděpodobně i stane. Pokud si pořídíš kočku, u které si vytvoříš v hlavě myšlenku, že je to bezpečné plemeno, tak pravděpodobně
ani nic neudělá. Tak a tohle je přesně ono. Měli jsme dvě kočky, byly úplně stejný, byly úplně jako schovných stanic, měli průkaz původu a neměli jsme absolutně žádný předsudky. Nebo naopak, měli, protože obě vlastně byly stejný plemeno, takže bezpečný. A ta jedna to dítě podrápala a ta druhá ne. Jo, takže... A co nějaký pohodový simulátor, u kterého nemusí přemýšlet nebo se nějak snažit? No, jako on prostě nemá úplně ten multitasking, jo? On prostě, když hraje, tak vypadá takhle. Co? Co? Říkala jsi něco? Jo, že on jako, myslím si, že by to prostě nešlo. No, by prostě nekomunikoval. No hele, fakt budem končit, ale. Fakt budem končit. Takže jako jo, ta tvoje taková ta univerzální pravda vesmíru, ale u letadílek mu to kecání šlo. No ale to je právě ono, že jo, ty letadílka na něj neutočej. Ty letadílka tam nepobíhají, ty letadílka mu nedávají úkoly, neříkají mu dialogy, neříkají mu prostě musíš dojet tam, udělat tohle. Ne, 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 on jako si... Taky podívejte, jak ty letadílka dělá. On s váma mluví a potom, když se kouká do návodu, třeba co má dál dělat, on nemluví, on kouká do návodu a kouká, co má dělat, nebo něco lepí a nemluví. To není jako tady, že já bojuju a zároveň s váma mluvím. To ne, prostě on je perfektní, dokonalý, ale multitasking fakt ne, no. To ne. Jo, a hoši, sakryš, vy jste dneska přišli nějak jako pozdě a já jsem fakt chtěla končit, jako. Fakt to budeme asi ukončovat. Kluci, musíte zítra přijít. Prosím vás, od zítra. Moty, jsi připraven. Proto se tady všichni, protože víte, že se teď týden neuvidíme, že jo? Protože nemáte nervy na to přijít během teď týdnu. Bude Fortnite Week. Hoši. Perníku, víš co? Nevraždi mě, no. Na 100%. Fortnite mám stáhli už. Super, tak jo. Dáme to ještě na Discord znova, aby jsme tam udělali nějaký jaký taký seznam třeba, jo? Přišla. Přišla? No, bys měl myslet třeba, že nebude Fortnite, ale nakonec bude. Ne, to ne, já jsem se jako do Fortnite roomky, takže prostě to sepíšem, jo? Ať se tam když tak někdo přihlásí, jestli chce. Moty s tebou počítám, to, Urby. Streetovi musím napsat určitě. Ten bude úplně zase zmatený klasický. Buď v klidu, já nepřijdu. No, proto to říkám, Perníku. Jako nezlob se, ale je to tak. Všech to chlapi prostě tak mají, že se snaží zaměřit svou energii na jednu věc, ale zase o 100%, přesně na 100%. Jo, jo, takhle, ano. Já se vždycky snažím zaměřit svou energii na 100%. Já jdu z donucení. Moty, nekecej, prosím tě. Ne, uděláme to, hele, uděláme to a uvidíme, jak hrozně špatný rozhodnutí to bylo, no, tak bude to zajímavý týden. No, takže tak. No, možná to bude naposledy, co budem streamovat Fortnite. Ale chtěla jsem to dlouho vyzkoušet, tak to uděláme, no. Týden Fortniteu. Tak jo. Už teď se toho bojím. Až se budu každý den malovat, protože budu pořád poslouchat, že jsem stará a ošklivá a proč hraju Fortnite, takže. Tak budu muset nějak to. Cože? Ty oblíbený, teď hrál v masce nějaký. Jako v masce? No. Ježišmarja, to snad teda, to bude ještě horší, protože já si tu masku sundám, nebo se podívají na nějaký jiný záznam, tak řeknou, my už chápem, proč máš masku. Ne, to ne, radši. To radši ne, prosím vás. A slibuju, budu si brát podprsenku, dneska ji nemám, jak jsem jako nechtěla, pardon. Jsi slabý kus, Moty? Není. Hele, aspoň tam nebudeš sama lama. Děkuju moc, doufám, Moty, ne, že ti to půjde. Jo, to by bylo blbý. Hele, hoši, končíme. Krásnou dobrou noc. Krásnou neděli. Krásně to užijte. Moty, ty musíš jít stejně určitě na Rainbow Six Siege, Rainbow, no tak nějak. A uvidíme se zítra. Dobrou noc, pánové. Moc děkuji, že jste přišli, všichni. Běž, bál. Už se nevracaj. Takový lidi já tady nepotřebuju.